Dnešním mostem u kulatého stolu je Marek Dvořák, expert na rekognici osob v trestním řízení, který aktuálně působí na právnické fakultě Univerzity Karlovy. Ahoj. Ahoj, ahoj. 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 Já jsem viděl tvoji přednášku, kde jsi se věnoval i lidem, kteří byli nevinní, ale byli odsouzeni do vězení. Většinou to byly případy z USA, ale máme takovéto případy i u nás v České republice? Ono se na ně velmi často nedaří přijít, respektive se na ně velmi obtížně, obtížně přichází. Určitě takové případy budou. Neznám žádný konkrétní, kde by to bylo způsobeno právě z důvodu chybného očitého svědectví. Ale ono to totiž souvisí i s těmi věcmi, do jaké míry jsme schopni to zpětně víceméně rekonstruovat, do jaké míry jsme schopni to zpětně přeskoumávat. V té Americe vlastně tam je běžné, že oni u některých těch závažnějších případů měli odebrané vzorky DNA, respektive měli nějaký biologický materiál a po těch letech to dali znovu Zkumu. a na základě toho vlastně zjistili, že často ta očitá svědectví byla chybná. Určitě se to děje i u nás, nepochybuji o tom, že by se to nedělo, ale nejsou žádné tak velké medializované případy, jako je to třeba ve Spojených státech amerických a ono je to i z důvodu, že tady není žádný velký projekt, který by se tomu věnoval, jako třeba ve Spojených státech amerických. Ale na druhou stranu i u nás určitě teďka už jsou velké rekodifikační snahy, aby se ty identifikační procedury, konkrétně třeba ta rekognice, která tady byla zmíněna v úvodu, měnily, protože je nepochybné, že tam tam ta Určitá, určitá míra pochybení tam nepochybně je. Hmm. To mě právě zajímalo, protože v Americe je ten Innocence P mm -hmm. Project, Přesně kde se věnuje lidem, kteří i po několika desítkách let pořád tvrdí, že jsou nevinní, takže na ty případy se zaměřuje. Takže u nás nic takového vlastně nemáme. Nevím o žádném velkém projektu, který by se tomu věnoval. Samozřejmě hmm. u nás je možné potom i u těch pravomocně odsouzených případů cestou mimořádných opravných prostředků, kdyby tam byly nějaké opravdu důkazy, že něco bylo jinak, tak je možné pak postupovat, říkám, v rámci trestního řádu cestou mimořádných opravných prostředků, ale vím o žádném velkém projektu, respektive o nějaké třeba organizaci, která by se věnovala u nás lidem, kteří tvrdí, že jsou nevinní, že tam došlo k nějakému pochybení a na základě toho se pak snažila třeba i nějakým mediálním tlakem prosadit, aby tam mohl být nějak obnoven ten případ, aby se to znova otevřelo. O ničem takovém, o ničem takovém u nás nevím. Zejména se to opravdu děje, tyhle ty věci, to otevírání případů z těchto důvodů v té angloamerické právní oblasti. V tom kontinentálním světě u nás máme trošku jiný systém práva a není to úplně běžné, že by tady k tomu docházelo že u nás úplně toto se z mého pohledu neděje, na druhou stranu jsou i mediálně známé případy, kde jsou třeba natočeny ty rekognice, dokonce jeden z těch, um, on byl obviněný, následně teda tam i došlo k uplatnění opravných prostředků a dneska je sproštěný a tam byla dána i na YouTube rekognice, kde bylo třeba evidentní, že opravdu to nebylo správně, že tam byl nátlak, tam konkrétně to byla svědecká rekognice, ještě u paní, která byla uh, v nemocnici a kterou opravdu sugestivně vedli k určitým Vědum. Já tím vůbec neposuzuju, jak měl skončit celý ten případ, jestli dotyčný je vinný, nevinný a tak dále, to je samozřejmě na soudech a ty to nějak rozhodly. ale z hlediska té rekognice, ta rekognice byla stížena podstatnou vadou a byla, byla neúčinná, byla absolutně neúčinná, což ale pak naštěstí dovodili ty orgány činné v trestním řízení, to znamená ty soudy. Mm -hmm. A to jsou ty nejčastější případy, který, ty důvody, proč se tohle to stane, že někdo nevinný skončí že má Je to právě to chybné svědectví nebo křivé svědectví, nebo to může být i pochybení celkově té justice, že to soudce nějak špatně vyhodnotí? Opět, velmi těžko, velmi těžko to hodnotit nějak globálně. Na druhou stranu uvádí se v těch výzkumech, a jsou to zejména zahraniční výzkumy, že nejčastěji na vině právě u té násilné kriminality, násilných trestných činů, kde často probíhají i ty zvláštní způsoby dokazování, o nich se tady zejména teďka bavíme, tak na vině bývají ta chybná očitá svědectví, pochybení svědků. Ale ono to samozřejmě souvisí s tím systémem, protože ten systém nějak nastavuje ty procedury a tady je potřeba si uvědomit, že u té rekognice samozřejmě to není jenom o tom svědkovi, co on řekne, jestli někdo Koho třeba pozná, nebo jak probíhá ta jeho svědecká výpověď. Ale samozřejmě je to i o tom, jaké jsou tam nastaveny podmínky. To znamená, třeba když máme tu rekognici, tak tam vedle sebe máme stavět osoby slovy trestního řádu, které se výrazně neodlišují. Ale tam je samozřejmě velmi těžké najít ty vhodné figuranty. A pak už je otázka, když se budeme ptát, je to tedy pochybení svědka, je to pochybení justice, pokud tam nastanou nějaké výrazné diskrepance, pokud ty osoby se třeba výrazněji uh, odlišují. Pro nás samozřejmě nejhorší z hlediska té praxe je, pokud právě ten podezřelý, právě ten, kdo je v hledáčku těch orgánů činných v trestním řízení, tak je jediný, řekněme, rámcově podobný, anebo alespoň nejpodobnější tomu pachateli, ale reálně to pachatel není. A tam poté, když ten svědek ho označí, třeba i uvede vyšší míru pravděpodobnosti, tak samozřejmě je to silný usvědčující důkaz proti dotyčné osobě a ta dotyčná osoba s tím jen velmi těžko může něco dělat. Zatímco kdyby ten svědek označil figuranta, tak ti figuranti tam, ty organičné v trestním řízení, ví, že to jsou figuranti, že to jsou hmm. osoby, tak tam se v zásadě nic neděje, ale problém je právě, když ta osoba, která je postavena do té řady, je nejpodobnější. A to je další problém, který právě provází z mého pohledu tu naší rekognici, že je dělána simultánně. Ono jsou jako různé spekulace, jestli je lepší dělat ji simultánně nebo sekvenčně, ale vlastně podstatou celé té rekognice je, že osoba by měla srovnat paměťovou stopu z doby trestné činnosti, nejčastěji svědek, když viděl toho pachatele, nějak si ho zapamatoval a měl by to komparovat s osobou, kterou vidí aktuálně. To znamená, měl by si porovnat ty dva obrazy a říci, je to on, není to on. Když tam máme ty osoby simultánně, to znamená, když je máme postavené vedle sebe, tak to často směřuje toho, toho svědka, nebo respektive tu poznávající osobu, nemusí to být jenom svědek, k tomu, že spíše se snaží najít někoho nejpodobnějšího. A to někdy může být uh, problematické. A ještě když jste, nebo když se ptal na, ty, uh, na ten problém na straně systému, tak samozřejmě, pokud by tam byly nějaké sugestivní, sugestivní otázky, pokud by ten vyšetřovatel to směřoval k nějaké osobě, to už je pak za mě problém na straně toho systému, ne na straně toho svědka a navíc musíme počítat s tím, že ten svědek, když jde na policejní služebnu, tak je ve stresu a má podle mě nějaký vnitřní pocit, že asi by měl vyhovět tomu orgánu činnému v trestním řízení, měl by to udělat správně. Takže z tohohle hlediska potom je velmi důležité i nastavení toho systému a všech těch procedur. Mm -hmm. No a jak se pak takový situaci řeší? Právě když se přijde na to, že byl někdo neprávem odsouzen, může to být, můžu to být i desítky let, že v těch ve Spojených mm -hmm. státech jsme viděli několik takových případů, vy jste o nich měl přednášky. Za kým ta vina. Pokud je to křivé svědectví, tak je to asi jasný. Tam za to může vyloženě ten svědek, který mm. uh, uváděl nepravdu. Ale když je to právě pak jako celkově takhle nějaké to pochybení, jde to za tím jednotlivcem, anebo uh, za to může pak uh, vlastně jako ten, ten stát nebo ten daný, ten daný okres, třeba který mm. to řešil, protože často vidíme právě ve zprávách, že někdo dostal nějaké odškodnění za to, že byl 10 let samřížem je neprávem, mm. tak. Uh, za prvý, jak se určuje ta částka a za druhý, mm. za kým jde ta vina? Jestli to je ten jednotlivec, anebo celá ta instituce? Ano, je to velice složité, abych možná začal trošku z druhé strany, protože si tam zmínil i tu situaci, že třeba svědek pochybí. Mm. Když svědek pochybí a tam byla právě tam padlo, myslím, slovo, jako že svědek je vinen, že pochybil, tak to úplně není. Svědek prostě může pochybit, může se to stát. Když tam, je to jako křivá výpověď vloží, ano, že kdyby to byla křivá... Umyslnil, že... Tak pak samozřejmě ano, pak tam nastává ta trestně právní relevance, ale ono většinou to jsou spíš případy, že, že ten se, svědek že si prostě spad, není jistý, je ve Splete se. Z hlediska potom toho systémového, nebo respektive co s tím můžeme dělat, no tak pokud to není pravomocně ukončené, tak jsou možné opravné prostředky typu odvolání, nejčastěji tam to není až tak problematické, pokud už to je pravomocně skončená věc, je to složité, protože tam vlastně je možné do toho podávat jenom mimořádné opravné prostředky, navíc tam jsou často ještě lhuty, do kdy je lze podat. u nás máme vlastně tři, máme, máme, dovolání, máme obnovu řízení a máme stížnost pro porušení zákona, teď se to asi bude měnit v rámci rekodifikace, ale obnova, obnova řízení je právě v kdy tam jsou nějaký jinak skutkové okolnosti následně zjištěny, potom máme dovolání, to je zejména z právních důvodů, takže tam nevím, jestli by nám to úplně spadalo pod ty důvody. A pak je stížnost pro porušení zákona, což je zcela specifický opravný prostředek, podává to ministr spravedlnosti a právě tím velmi často lze zasahovat. Samozřejmě může být pak i řízení u ústavního soudu, někdo si může podat stížnost a v rámci toho do toho je možno, je možno také zasáhnout. Z hlediska toho, té náhrady škody, my se s tím setkáváme velmi často, já tím, že teda působím i v advokaci, v advokátní kanceláři, tak uh, i tam máme ty případy, že někdo je, a to vůbec nemusí se dotýkat rekognice, prostě je trestně stíhán, je třeba i ve vazbě, následně tedy je zproštěn, ukáže se, že je nevinný, respektive ta vina není prokázána, to znamená nedokázaná vina je prokázaná nevina v tom, v tom mém oboru. A v takové situaci on uh, může chtít a z pravidla i chce tedy nějakou náhradu škody nebo nemajetkové újmy častěji potom státu. V takové situaci on si musí podat žádost na ministerstvo spravedlnosti. To ministerstvo spravedlnosti tam má určitou a myslím, že 6 měsíců, kdy může přiznat nějakou částku. No a pokud ji nepřizná, tak se postupuje podle speciálního zákona a řeší se to soudně, ale už v rámci civilního soudnictví a řeší se, jaká částka bude přiznána. Ty částky, které mají, nemají být přiznány, existují podle mě určité bodové stupnice, ale není to nějak přesně fixně nastaveno. Je to velmi složité, protože vezměte si, že jste ve vazbě, já nevím, dva měsíce, potom se ukáže, že jste neviní. Co je, co je ještě horší situace, kdy se to dostane samozřejmě do médií, že? Jo? Médii to projde a... Bohužel v tomto směru mě přijde, že dneska každý, kdo v médiích se objeví jako obviněný, tak se to tak trošku už bere, že to spáchal, že se toho dopustil a může mu to úplně zničit kariéru. Takže pak i chápu, že se podávají ty, uh, ty žádosti o tu náhradu nemajetkové újmy. Na druhou stranu může nastat i situace, že jenom na někoho nemáme dostatek důkazů, dopustil se trestného činu, pak si ještě podá žádost a povede se mu získat nějaké finanční prostředky, to samozřejmě také může nastat. Hmm. To je ten druhý extrém. No. Když se zaměříme na tu samotnou rekognici, jak ta většinou u nás vypadá? Je to většinou ta rekognice i natura, kde se postaví do řady několik lidí, z toho jeden je třeba ten podezřelej a ostatní jsou třeba příslušníci toho policejního sboru. Mm. Je to častější, respektive u nás podle i zákonného nastavení my preferujeme tu rekognici i natura, to znamená rekognici naživo. Pokud tedy je možnost, aby provedla, nebo aby proběhla ta rekognice i natura, probíhá rekognice i natura, kdy ty osoby stojí proti sobě a probíhá to znovu poznávání. Takže to je, ten, to je ta častější varianta. Na druhou stranu velmi, nebo není ojedinělé, spíše bych řekl, že my tu osobu podezřelou třeba nemáme k dispozici, nebo nejsme schopni ani najít obdobné figuranty, musíme to z nějaké Důvodu provést jiným způsobem a ten alternativní způsob je způsob fotografický. To znamená, dají se fotografie osob, předloží se před tedy toho poznávajícího a poznávající je vyzván, aby vybral některou z těch osob nebo některou z těch osob, aby respektive určil nebo aby je dotázán, jestli poznává dotyčnou osobu, kterou dříve vlastními smysly to je důležité, to je důležité vnímal. Ona samozřejmě ta procedura je jako výrazně složitější. Rekognice ze zákona má tři fáze, respektive dvě obligatorní, jednu fakultativní. Celé to probíhá, když to velmi zjednoduším jenom pro představu. Takže nejprve samozřejmě musíme vyslechnout tu osobu, která bude poznávat o e, nějakých zvláštnostech té osoby, kterou dříve vnímala, o okolnostech případně, které tam nastaly. Abychom vůbec mohli určit, jestli to má smysl ta rekognice abychom vůbec mohli poznat nebo abychom mohli vybrat ty vhodné figuranty do té rekognice. Takže nejprve tam musí proběhnout ten prvotní výslech a následně, a nemělo by to být i hned poté, což ukazují psychologické výzkumy, že tam pak někdy tzv. verbal overshadowing, jakože ta osoba se trošku nechá má svým vlastním slovním popisem. Takže měla by tam být určitá, určitá i mezera mezi tím a pak probíhá to samotné znovu poznávání, což ano, asi většina lidí to bude znát z detektivek a tak dále, ale netvrdím, že to je úplně stejné, je to velmi podobné. Zkrátka máme v řadě osoby, osoby drží čísla, proti ním stojí poznávající, je vyzván, aby si v klidu prohlédl ty osoby a pokud některou pozná, by ji označil a pak je dotázán, s jakou mírou pravděpodobnosti jistoty tu osobu poznává, do jaké míry si je tedy jistý, že skutečně je to tento daný člověk. A pokud nastanou nějaké nesrovnalosti mezi tou první a druhou fází, to znamená mezi tím výslechem, mezi tím popsáním znaků a mezi tím znovu poznáváním, tak pak by měl být ještě dodatečný výslech, kde právě ta Osoba, vysvětlí, z jakého důvodu tam došlo k těm rozdílům a dělá to ten orgán činný v trestním řízení z důvodu, aby tam neměl nějaké nesrovnalosti, respektive aby je pokud možno hned vyjasnil. Já třeba se stavím k tomu, že ta třetí fáze by měla být teda prováděna obligatorně. Mně se úplně nelíbí, že je to jenom situací, kdy je tam nějaká nesrovnalost, protože ta rekognice opravdu je natolik citlivý úkon, že si myslím, že opravdu bychom se měli snažit o to, aby to bylo vždycky procesně co, co nejtřištší. A těch, těch, věcí, které bych tam teda změnil, je více, přiznám se, ale jedno, jedna z nich je právě tohle. Z jakých okolností vidí ten poznávající toho podezřelého a spíš, naopak, spíš ten podezřelý toho poznávajícího? Mm -hmm. uh, přesně tak, naopak. V, tom, v, tom, v té první variantě vždy <laughs> je to visky. logicky, ale, ale u té druhé varianty, ono, z hlediska práv obhajoby, respektive z hlediska práva toho případného podezřelého, by to mělo být tak, aby ten úkon probíhal transparentně. To znamená, ta, my to nazýváme skrytá rekognice kdy vlastně se používá toho jednocestného zrcadla nejčastěji a zkrátka ta osoba, která je v řadě nevidí na toho, kdo ji poznává, tak by se mělo využívat jenom ve specifických případech. Ty případy jsou zejména, pokud třeba došlo k nějakému uh, deliktu sexuální povahy, kde je potřeba uh, více chránit tu, tu, oběť, protože je to pro tu oběť většinou citlivější, samozřejmě je to případ od případu. A jsou to i situace, kdy třeba máme utajeného svědka, můžou nastat situace, kdy by hrozilo nějaké větší nebezpečí tomu svědkovi, třeba z důvodu, že ta osoba, která má být poznána, by poté Řeknu to úplně lidsky, mohla po něm jít, kdyby zjistila, že on ji identifikoval. Takže jsou to tyto případy, ale je potřeba k tomu za mě přistupovat velmi restriktivně a to právě z toho důvodu, že my zase musíme chránit a za mě primárně musíme vždycky chránit práva té osoby, proti níž se vede trestní řízení. A v tomto směru, tahle osoba nejčastěji je tou poznávanou, logicky to bývá podezřelý, obviněný a pro ní a pro uplatnění jejich práv je podle mě důležité, aby ten úkon probíhal transparentně. Samozřejmě, když je tam třeba důvod nutné obhajoby, já to zmiňuji uh, i ve svých textech, když je tam důvod nutné obhajoby, tak tam si myslím, že by mohlo, mohlo být třeba k té skryté rekognici přistupováno i obligatorně nebo ve větším počtu, počtu těch případů, protože tam to vlastně už je nějak zase garantováno právo toho, toho e, obviněného právě tím, že tam to má toho obhájce právního zástupce. A může si o tu skrytou variantu požádat ten poznávající, když vložně on sám chce, i když k tomu není žádný jako jiný důvod? Uh, setkal jsem se s tím, i co jsem se bavil s policisty uh, a měl jsem i určitou stáž a řešil jsem to s nimi, tak se to stává, ale to zda mu bude vyhověno nebo nikoli, je vždycky na posouzení těch orgánů činných v trestním řízení, oni vedou ten úkon, ale ano, může si o to požádat, samozřejmě je důležité zjistit tam všechny okolnosti, z jakého důvodu právě je o to žádáno. A dokonce nastávají situace, že vám ten poznávající řekne, že prostě pokud to nebude tou skrytou variantou, tak do toho nejde, nebude vůbec chtít se postavit té osobě tváří v tvář. A říkám, u některých těch trestných činů je to pochopitelné samozřejmě, protože člověk má strach, je to pro něj traumatizující, nepříjemné a nejčastěji se to vyskytuje pak u těch sexuálních deliktů, násilných sexuálních deliktů. Může tu rekognici odmítnout i ten podezřelý? Tam to dlouhou dobu u nás bylo nastaveno jinak, než je to v současnosti. On to potom řešil i ústavní soud, protože se řešilo takzvané právo nemotenetur se ipsum To znamená, že nikdo není povinen sám sebe obvinovat. A řešilo se, jestli právě situace, kdy my bychom, nebo kdy my donutíme toho podezřelého obviněného, aby se postavil do té řady, tak jestli on vlastně tím sám sebe neobvinuje, jestli ho nenutíme, aby on sám sebe obvinoval, že vlastně se nám tam vystaví. Řešil to i ústavní soud, vyšel z nějakého principu proporcionality, řekněme, kdy posuzoval jednotlivá práva zájmy, protože na druhé straně samozřejmě zase zjednodušeně řečeno je zájem společnosti na tom, aby pachatel byl dopaden, aby pachatele uh, byli i potrestáni a případně, aby bylo na ně nějak výchovně působeno. No a dospěl tedy ústavní soud a podle mého názoru správně k závěru, že obviněný je povinen pasivně se podrobit té rekognici, to znamená, my ho můžeme nutit k tomu, aby on se postavil do té řady a aby tam stál. Ale už ho nemůžeme nutit k tomu, aby aktivně se účastnil té rekognice, respektive ta rekognice může být třeba i hlasová, rekognice může být i pohybová, podle funkčně dynamických znaků, když to shrnu, a k tomu my už ho nutit nemůžeme. Tam už by se to bralo, že to vlastně překračuje ten, řekněme, ten akceptovatelný rámec toho, k čemu ho ještě nutit můžeme a k čemu, k čemu už nikoli. To znamená, závisí na tom, jak je ten úkon prováděn. Nejčastěji ten úkon je prováděn, takže skutečně ty osoby tam jenom stojí. Takové situaci můžeme ho nutit, je povinen se dostavit, je povinen se tam postavit. Dříve to bylo trošku jinak, dříve to bylo tak, že na e, výzvu toho policejního orgánu nebo nejčastěji policejního orgánu, protože rekognici máme nejčastěji c, e, v přípravném řízení, to znamená v té první fázi trestního řízení, tak byl povinen se dostavit, ale mohl říct, že se prostě odmítá toho úkonu účastnit. Na druhou stranu pak za mě je vždycky taková otázka, nad níž se zamýšlím do jaké míry to má smysl nutit ho, aby se tam postavil, když nám to může velmi lehce zhatit. Může nám to zhatit prostě tím, že na sebe upozorní, řekne tomu poznávajícímu, tak mě oznáš, stejně ví, že to jsem já, může kýchnout, může udělat dřep, může udělat v zásadě cokoliv. A poté, a samozřejmě třeba když kýchne, i když nějakým způsobem naschvál nebo zakašle, no tak on na sebe upozorní. A potom, jak my musíme, nebo jak my můžeme posuzovat tu relevanci, no ano, je to na orgánech činných trestním řízení zase, ale je to potom velmi, velmi sporné. Takže on to samozřejmě Samozřejmě zhatit může, ale povinnost pasivně se tomu podrobit, postavit se tam, tu má. Takže v současnosti je to nastaveno takto. Hmm. A tu aktivní účast, vy jste zmiňoval, to když třeba ten poznávající chce po něm, aby řekl nějakou větu, aby se nějak pohyboval, tak on má možnost. Hmm. Je seznámen s tím, že to nemusí udělat. Ano, to on přeji. je poučen a hmm. k tomu ho nelze nutit podle stávajícího, stávajícího rámce. Ono to přímo nevyplývá z zákona, vyplývá to z nálezu ústavního soudu. Tenkrát to dovodil ústavní soud, vlastně už to bylo opakované rozhodnutí, respektive už to vyplývá. I z nějakých soudních rozhodnutí předchozích, ale potom tom nálezu Ústavního soudu se to skutečně takto praktikuje. Tenkrát to i, myslím, že tam jako předseda toho senátu byl pan profesor Musil, což je legenda české kriminalistiky. A říkám, myslím si, že to je nastaveno správně. A jak bylo zmíněno, předem ho poučíme a on ví, že nemusí se hlasově projevovat, mhm. že nemusí tam dělat ten aktivní projev. Rozumím. Já jsem se dočetl, že ve Spojených státech se používá i tak, takzvaná taktika náhodného setkání, kdy se právě ten buď svědek, anebo ten, kdo má poznávat právě. Jakože náhodně potká na chodbě třeba na té stanici za dozoru policistů s tím tím člověkem, který je podezřelý. Mm -hmm. A právě se sleduje, jak na sebe reagují. Jestli se třeba sebe všimnou, jestli tam je nějaká reakce mezi nimi. Proč se to nepoužívá u nás? nebo Nebo používá? – pokud používá, tak určitě ne v tom zákonném rámci, respektive mm -hmm. není, to, není to nic, co, by bylo, co by bylo možné potom užít k důkazu. Ono je to problematické zejména z toho hlediska, že vlastně není, není možné, aby ten uh, podezřelý obviněný byl poznáván v momentě, kdy o tom neví, aby byl vystavován takovýmto situacím. Navíc tady už by taky šlo o aktivní projev vůle. Pokud my bychom ho. Takhle může to udělat dobrovolně samozřejmě. Může říct, já se klidně projdu po chodbě, ať on mě potká a uvidíme, co se stane. Ale zase vemte si, že ta rekognice musí být dokumentována, měla by být audiovizu a navíc podstatou toho je, aby tam bylo více jako srovnatelných osob. Rozumím, může to být i jiný netypizovaný úkon, ten lze užít teoreticky k dokazování, ale tady by to podle mě narušovalo už právo toho obviněného, toho podezřelého, že by nebyl řádně poučen, nevěděl by přesně, jak ten úkon bude probíhat a tak dále. Takže u nás toto možné není, podle mě se to ani nepraktikuje, nebo respektive jsem se o tom nedozvěděl, i když jsem měl i různé stáže na policii a řešil tohle s příslušníky. Co se u nás určitě praktikuje, tak je typování těch osob. Těsně po činu, protože samozřejmě, když dojde k nějakému trestnému činu, tak ta policie, ten policejní orgán se co nejrychleji snaží dostat k tomu, kdo to mohl být. Má určitá alba, řekněme, recidivistů nebo osob, které by to mohly spáchat. V rámci těchto alb může ukázat fotografii příslušného člověka, toho pachatele, nebo po případě toho obviněného tomu světkovi. A v takové situaci lze to poté samozřejmě užít k té operativně pátrací činnosti. Na druhou stranu, pokud se toto stane, tak už pak určitě nemůže probíhat rekognice. Netvrdím, že nikdy neprobíhá, jsou známy případy, kdy se to stalo a někdy, bohužel, měl jsem i ten pocit, že policie se snaží, aby třeba do toho spisu se vůbec nedostalo, že po činu ukázali. Mu tomu světkovi fotografii, někoho, kdo to mohl být a pak prováděli rekognici. Ale to je špatně, protože a tady se zase vracím k tomu, co už částečně bylo zmíněno. Vlastně nikdy by neměl ten svědek toho obviněného spatřit ještě před tím uh, rekogničním úkonem nebo obecně hmm. před jakoukoliv znovu poznávací procedurou. Protože v ten moment my vůbec nejsme schopni říct, si, jestli ta jeho paměťová stopa, kterou pak bude aplikovat, je ta z doby trestné činnosti, nebo ta následná. A on sám to nemusí vědět. Já můžu těm policistům policistům říct, vy jste mi ho sice ukázali, ale klidně ještě proveďme rekognici, pro mě stejně byl mnohem silnější zážitek, to, co se stalo v době trestného činu a já jsem schopen zcela izolovat to, že jsem viděl před chvílí nějakou osobu. Ta osoba to může takhle tvrdit, ten svědek to může takhle tvrdit, ale my nikdy nejsme schopni říci a ani on sám pravděpodobně nebo za mě určitě, jestli skutečně to tak je, jestli se mu nespletly ty paměťové stopy a ono jsou i známé případy, že třeba svědek si promítne tu osobu do nějaké jiné osoby. Třeba v době trestného činu, dejme tomu, vidíte více osob, vidíte, kdo je pachatelem, ale někdo tomu i přihlíží. A poté je prováděna rekognice a ukazují zahraniční výzkumy, že se stávalo a možná i stále stává, že ten svědek označí dotyčnou osobu, protože ji viděl v době té trestné činnosti, bytí neviděl jako toho pachatele. Takže mhm. i k tomu je potřeba přistupovat, přistupovat velmi opatrně. Jak jste zmiňoval tu databázi nějakých recidivistů, tak já jsem si vždycky myslel, když jsem to viděl v amerických filmech, když tam právě byla ta rekognize v rámci, v rámci těch lidí nastoupených před tou... S, s zdí s, s těma číslama, že to jsou právě ty recidivisté. A nevěděl jsem, že, jsou to, že tam je vždycky jako jeden podezřelý a figuranti. A stává se někdy, že tam je víc podezřelých, že tam jsou třeba tři a dva figuranti? Možné to je, možné to je, aby to takhle bylo prováděno. Na druhou stranu není to přílišně doporučováno, protože je to i složitější pak pro toho poznávajícího. Samozřejmě ve chvíli, kdy už bychom tam dali více podezřelých, více obviněných, musíme i navýšit ten počet figurantů. V současnosti to je teda nastaveno na těch minimálních počtech, takže pokud máme jednoho podezřelého, obviněného nebo obecně poznávaného Řeknu, abych to zahrnul vlastně v celé té šíři, tak tam musí být ukázán mezi nejméně třemi výrazně se neodlišujícími osobami. To znamená, vždycky tam musí stát minimálně čtyři lidé, ono to bývá víc, bývá to pět, 6 lidí. Ale pokud už bychom tam dali více těch osob poznávaných v takové situaci, musíme i navýšit počet těch figurantů. A navíc veme si i takový prvek, že vlastně on musí být ukázán, já jsem to tady i zmínil, mezi výrazně se neodlišujícími mm. osobami. No to by zároveň implikovalo, že ani ti podezřelí respektive obvinění by se neměli od sebe výrazně odlišovat, tak ano, pokud. To budou dvojčata, tak asi to lze splnit, něco takového. Ale ono už takhle z hlediska praxe je strašně těžké najít osoby, které se výrazně neodlišují. Navíc vemte si, že třeba máte podezřelého, obviněného, který je třeba jiné národnosti, jiného etnika, může být nějak tělesně handicapovaný, může mít nějakou zvláštnost na tváři nebo jinde na těle a v takové situaci opravdu najít jako srovnatelný, teď řeknu, materiálem, mám tím na mysli ty osoby, je velmi, velmi komplikované, někdy až nemožné. A samozřejmě, pokud se nám ne Pojede, sehnat osoby, které se výrazně neodlišují. Tak za mě tu rekognici nemůžeme vůbec provádět, protože potom to nedává smysl. Hmm. To jsem si říkal, kde se vlastně hledají ty figuranti, jestli je to jenom v policejním sboru, nebo se i vlastně veřejnost oslovuje nějak. Nevím o tom, že by se přímo oslovovala veřejnost, je možné podle mě, aby tam stála nějaká vnější osoba, ale zejména, co jsem se s tím setkal, tak jsou tam příslušníci policie nebo i civilní zaměstnanci policie, zkrátka osoby takzvaně, takzvaně z budovy. Řešilo se i, jestli by třeba nebylo možné tam přizvat, dejme tomu, odsouzené osoby výměnou za nějaké kázenské výhody v tom výkonu trestu odnětí svobody. Řešila se i spolupráce se školami, protože to je zase problém, když máme mladistvé, anebo, jak jsem říkal, na ta můžeme poznávat třeba i světka, jsou to zcela výjimečné případy, ale i to může nastat, tam není žádný věkový limit, tam to hmm. není nějak omezeno. A pak najednou my tam potřebujeme třeba dát vedle děti nebo někoho, kdo jako dítě minimálně vypadá. Takže v takové situaci byla i řešena spolupráce se školami. Pokud se nepletu, dneska ta praxe byla opuštěna, protože je to velmi samozřejmě komplikované a asi i chápu, že kdybych byl rodič a dozvěděl bych se, že řekli mému dítěti, hmm. a se někam postavit na policejní služebnu do řady, tak by se mi to úplně nelíbilo. Na druhou stranu ta praxe, že tam bývají většinou nebo minimálně často osoby, kteří buď to jsou v tom služebním poměru, nebo jsou to civilní zaměstnanci nějakého bezpečnostního sboru. Za mě je to problematické zejména z toho důvodu, že ty osoby nepochybně nejsou tolik ve stresu, jako ten, kdo sám je poznávaný a ono to podle mě musí být znát, respektive viděl jsem spoustu případů, kdy to bylo znát a jsou pak i, a i z našich spisů známa velká pochybení typu, kdy třeba jenom jeden z těch, jedna z těch osob a tady konkrétně to byl teda samozřejmě ten Obviněný, tak měla boty, ostatní měli pantofle. Nebo třeba tam najednou vidíte v tom spisu, že jedna osoba jenom má bílé tričko a ostatní mají jinou barvu triček. Tak to jsou situace, které by nastávat neměly. Neříkám, že se dějí často, ale určitě takové případy u nás nastaly a je to i v různých spisech a je to i v různé dokumentaci dohledatelné. Ale myslím si, že se to zkvalitňuje, ty procedury, a teďka ostatně budeme mít snad. Už někdy nový trestní řád a tam je to nastaveno trošku jinak ta rekognice a myslím si, že se to ubírá správným směrem. Ale je to nepochybně právě pod, nebo řekněme, že velkou zásluhu na to mají podle mě i ty zahraniční projekty a zahraniční výzkumy, které ukazují mm. tu chybovost. U nás se tou rekognicí nikdo až tolik nezabývá a je to z toho podle mě ekologického důvodu, že. On to není jenom úkon trestně právní, on je to právě úkon do značné míry kriminalistický, respektive má kriminalistický původ. A co je ještě větší problém, je tam mnoho ústavně právních aspektů, s čímž by se ještě ti právníci nějak vypořádali. Ale co je tam největší problém, že to je i psychologicky velmi, velmi složité, takže tam to chce i spolupráci s psychologií. Respektive mnoho těch výzkumů právě se dotýká psychologie. Jaký efekt má, když osoba, když ten pachatel má třeba v ruce zbraň, jak to působí, jak to ovlivňuje tu svědeckou věrohodnost a tak dále. Takže těch aspektů tam je mnoho. V té přednášce si zmiňoval i takové nějaký ty jako vtipný příběhy, nebo oni do určitý míry jsou vtipný, ale pro toho dotyčního pak ne, když je odsouzený na 10-18 let. A tam byl jeden případ, kdy vlastně ty policisté nedokázali sehnat ty figuranty, aby vypadal stejně, protože ten pachatel měl dost kudrnaté vlasy a ty ostatní policisté tam vystupovali na té rekognici s parukou. Hmm. A bylo to dost očividný. <laughs> tak si no. říkám, jak je to možné vlastně v tomhle případě? Neměla by ta rekognice vlastně neměla by vůbec proběhnout, protože když je někdo třeba má potetovaný obličej a ty neseženeš dalších pět hmm. lidí, kteří mají potetované obličej a jenom jim to tam uděláš jako umělé, tak je to prostě vidět. No, já s tímhle s tím absolutně souhlasím. Myslím si, že by vůbec neměla proběhnout, tak když už proběhne, tak naštěstí v dnešní době není problém pořizov o tom audiovizuální záznam, takže já se domnívám, že dneska už i obligatorně by měl být pořizován. A pokud toto samozřejmě pak uvidí ten souce, tak si myslím, že by si měl říct, že to trpí podstatnou vadu, je to absolutně neúčinné, což znamená, že k tomu vůbec nebude a neměl by za mě tedy přihlížet, protože samozřejmě ano, jsou to, jsou to občas úsměvné případy, které jsou známy snad už, řekněme, z historie, ale zase nejsem hmm. úplně v tomhle naivní, že by něco takového se nemohlo stát, zejména někde v zahraničí, ale ano pokud mají evidentně paruky a jeden jí nemá. To je přesně ta výrazná odlišnost za mě. A co se pak týká těch zvláštních znaků, ono se třeba řešilo, jak postupovat, když máte toho světka, který vám řekne, že si pamatuje dotyčného pachatele podle toho, že měl třeba velkou jizvu na čele. A teďka zase, tak můžeme buď to se snažit opravdu sehnat osoby, které mají jizvu na čele, ale bude to velmi problematické, a nebo pak jsou dvě varianty. Buď to se to snažit nějak modelovat, no pokud je to věrohodné, tak za mě to není problém. Pokud opravdu by to vypadalo, že ty osoby mají zvu na čele, bylo by to byly by to nějakí cí maskéři nebo někdo takový schopný tam nasimulovat, tak pak za mě, ať ta rekognice klidně, klidně proběhne. A nebo pokud by něco takového možného nebylo, což si myslím, že bude větší na případů, respektive, že to musí být velmi těžké, aby se tohle to nafingovalo, řeknu, tak v takové situaci si myslím, že pak ještě řešením je zakrytí toho znaku. To znamená prostě, aby všechny osoby v dané oblasti, kdyby to třeba bylo čelo nebo něco v tom směru, aby třeba měli tu oblast obvázanou, dejme tomu. Bude to sice působit komicky, na druhou stranu ani na jedné z těch osob nebude něco, co by výrazně se odlišovalo. A my aspoň zjistíme, jestli ten svědek je schopen poznat toho dotyčného i podle jiných znaků, protože ono uh, občas, nebo ne občas, velmi často, co jsem koukal do těch spisů a jsem se účastnil jako nezúčastněná osoba těch rekognic, tak uh, ten uh, svědek vám nepopíše mnoho těch znaků v rámci toho úvodního, v rámci toho, úvodního uh, výslechu, ale následně, když proběhne ta rekognice, tak si třeba tu osobu vybaví. Prostě podle celkového vzezření, že jo? Sami asi, když se zamyslíte nad tím, že jo, vybavíte si nějakého kamaráda a teďka jako popište ho, no to je velmi těžké. Ale samozřejmě, když ho člověk vidí, a nemusí to být kamarád, může to být paní, kterou jsem dvakrát viděl v supermarketu, ale najednou se vám to, se vám to spojí. A i proto, jak už jsem zmiňoval, je podle mě důležitý, uh, nebo důležité mít tam tu třetí fázi abychom to potom celé objasnili. Ale ano, když tam jsou nějaké ty diskrepance, ona nastává dneska. To zase já netvrdím, že vůbec ta třetí fáze neprobíhá, ona nastává. Hmm. Takže se u nás i třeba dost řeší to, aby měli to stejné oblečení. Nemělo by se stávat, že jeden z nich bude jinak oblečený, ale všichni dostanou to stejné. Určitě, oblečení. protože to by byla už za mě výrazná odlišnost. Na druhou stranu neměli bychom zase usilovat o to, aby vypadali úplně stejně. To si to právě není... říkám, jestli jako každý tam má vypadat jinak, hmm. nebo to je jako že všichni jsou oblečeni do stejného oblečení. No, nebývají úplně do stejného oblečení. To, to tak úplně není, ale mělo by to být minimálně typově stejné. To znamená, pokud máme někoho v šortkách a ve světlém tričku, tak by všichni měli mít šortky a světlé tričko. To znamená, v tomhle v tom směru by to za mě mělo být, mělo být podobné, ale určitě zase není cílem, aby všichni dostali nějakou stejnou unifikovanou kombinézu a tak. Stejně tak se třeba řešilo, jestli by se ty osoby měly česat obdobně, jako je v tu chvíli ten obviněný. Já si zase myslím, že na tom druhém, jak na, na si, že se to nesmí pře hánět v tom směru, že my zase nechceme úplně modelovat toho obviněného do těch jiných osob. Prostě musí si být podobné a je to občas těžké to posoudit, vyhodnotit, ale když tam pak máme ten audiovizuální záznam, tak pak to většinou dospěje teda do toho soudního stádia a je na souci, aby si to sám, sám vyhodnotil. Za mě ještě taková hezká pomůcka, jak by se mělo poznat podle mě, jestli uh, ty osoby skutečně se výrazně neodlišují. Takže by tam měla být vzata nějaká nezúčastněná osoba, která vůbec s tím případem nemá nic společného a prostě ty osoby jsou jí nejprve ukázány. A ona sama řekne, jestli jí přijde, že na ní někdo jako jednoznačně působí, takže prostě uh, má být poznán. Ať už z hlediska toho, že má třeba jediný úplně jinou barvu trička nebo něco v tom směru. Podle mě tohle by se mělo i protokolovat a pak reflektovat z hlediska těch orgánů činných v trestním řízení. Na druhou stranu rekognice, koná se to v přípravném řízení, někdy i jako neodkladný a neopakovatelný úkon. Je to velmi složité, ti policisté vůbec nemají lehkou práci, to je potřeba zmínit. Takže ono je mi úplně jasné, že mnohdy ty naše uh, akademické teoretické návrhy uh, pro ně musí zní nic směšně, protože prostě na to nemají čas, nemají na to prostředky a není to v jejich, v jejich možnostech, což zase je nutné chápat. Ale tak my se samozřejmě snažíme argumentovat pořád tak, aby to za mě aspoň teda co nejvíc chránilo tu osobu, proti ní se vede to trestní řízení. Samozřejmě, pokud je vina, má být to souzená, s tím já souhlasím, ale na druhou stranu nelze slevit podle mě z těch standardů pro ochranu e, nevinných osob, které se náhodou dostanou do hledáčku orgánu činných trestním řízení a to se může stát každému z nás hmm. velmi snadno. Ty už jsi na to narážel, co když ten poznávající označí toho figuranta, jakože to je ten a řekne na 100%, to je on. Bude se ten člověk nějak prověřovat, anebo se řekne, ne, to je figurant, takže nedůvěrhodný svědek? Nebude se, nebude se prověřovat, já se domnívám, v takové situaci se Nebudu se prostě... se zjišťovat jeho alibi? ne, <laughs> ne, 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 tak jak říkám, hlavně většinou podle mě, nebo určitě v rámci té rekognice jsou to jako příslušníci, to znamená, tam určitě se to nebude zjišťovat, respektive... A to v nic neznamená, ale... Neznamená to nic, <laughs> to je pravda, na druhou stranu myslím, že ten policista nebo ta osoba by si se sakramensky dala pozor, aby najednou nemusela jít do té řady v takovéhle věci, ale tak uh, ano, samozřejmě policie v rámci prověřování může se na to podívat, může zjišťovat takové skutečnosti, ale to je potom na, na její úvaze. Um, ona opravdu tyhle ty nesrovnalosti se stávají. Já bych to spíš viděl, takže pokud... To se stane to, co jsi zmínil, tak prostě je nevěrohodný ten svědek hmm. za mě. Ostatně z tohohle důvodu tak je teďka navrhováno, nebo respektive dneska už je možné to provádět, nově to má být i v tom trestním řádu, provádět prázdnou rekognici. To znamená, když my máme nějaké pochybnosti o tom svědkovi, jestli opravdu je věrohodný, jestli to není někdo, kdo si jen chtěl jít zkusit, jak to vypadá na policejní služební a tak dále, tak udělat rekognici, kde záměrně jsou jenom figuranti a testovat, jestli on skutečně tedy řekne, nikoho nepoznávám, nikdo to není, anebo jestli řekne, je to osoba pod číslem 3 a jsem si stoprocentně jistý. V takové situaci i podle paragrafového znění právě toho nového trestního řádu už vůbec nemá v té rekognici být pokračováno, mm. protože to nemá smysl v tom pokračovat. A možná jenom ještě taková jedna věc, to trošku odbočím od té rekognice, ale mě i v rámci praxe zrovna nedávno se stalo, že třeba člověk má klienta a ten klient omylem poskytne jeho telefonní číslo někomu úplně jinému, protože prostě ten den volal s více osobami, splete se. No a ano, pak nastává situace, že já jsem třeba po ní dovolené zapnul telefon a tam mám najednou hlasové zprávy, SMSky a řeknu velmi tvrdého rázu typu, ať uh, vrátím nějaké vozidlo, které jsem převážel a tak dále. Takže člověk se jako velmi snadno může dostat do hledáčku někde, i když vůbec vlastně neví, neví jak a stane se to úplně omylem. Občas se to stává, ale já zase teda osobně si myslím, že jako policajti u nás, a teď mám na mysli teda státní policii, jsou profíci a umí si s tím poradit. Takže by se tam do té situace nedostali. Ty se ty to už před chvíli zmiňoval, předtím než jsi odbočil, jak se právě jako eliminuje to, že ten člověk tam vyloženě jako někoho hledá, že tam přijde s tím, že chci někoho najít, chci někoho určit, chci nějakého toho pachatele jako najít, než vyloženě si být jistý tím, mm -hmm. že to jako opravdu je ten člověk. Protože umím si představit, že tím, že ten člověk je braný jako svědek, je mu to tam jako několikrát řečeno, že je jako důležité, že na základě jeho rozhodnutí může být někdo potrestán nebo někdo řešen, takže ten člověk automaticky tam už jde s tím, že musím určit toho správného a vlastně jako vůbec mu nepřijde vlastně hmm. na ta verze toho, že by jako nemusel určit nikoho. No. – ano, a tohle se právě hodně kritizovalo v té naší praxi, že ty osoby jsou vlastně vedeny k tomu, že mají někoho, někoho označit, učin. respektive vybrat toho nejpodobnějšího. Ale to právě není ten smysl. Smyslem je vybrat toho, koho skutečně předtím viděli. A proto uh, také prakticky všechny státy po celém světě přistupují k tomu, že obligatorní součástí toho, toho poučení by mělo být, že ta osoba se tam nacházet může, ale také nemusí. Ideálně to ještě doprovodit tím, že prostě pokud nikoho nepoznají, hlavně nikoho neoznačovat, není smyslem hlavně někoho označit. Smyslem je opravdu... Poznat tu osobu, kterou dříve vnímali. Takže v tomto směru je to zejména o tom poučení. To je podle mě jako jediný způsob, jak my to můžeme hmm. eliminovat. Potom už lidská povaha, každý je na tom jinak a někdo asi vždycky bude chtít někoho označit. Mají to třeba děti. Jo? Ukázalo se, že když se dělá rekognice u dětí, tak děti, ono se to teda testovalo na té fotografické, to znamená, když předně předložíme snímky, ale ukázalo se, že zkrátka dítě vám nechce říct, že neví, respektive ono si vždycky někoho vybere. Ale teďka se vyvinula vlastně nová procedura, nebo je to už zhruba 10 let ale tak řekněme relativně nová, že se do té rekognice fotografické dává takzvaná Mr. Nobody card, nebo prostě karta neznámého muže, nikoho, takový jako otazníček, kde je jenom nějaká silueta a to ty děti klidně jako potom ukážou na to a řeknou, tak já nevím, tak označuju tohle, to je takový hezký a i jsou třeba instruovány, že když nikoho nepoznají, tak mají ukázat tohohle pána nebo tuhle Tak tam to funguje v těchto situacích a u těch dětí je to opravdu extrémní v tomhle směru, no, z hlediska psychologického. Ale jinak obecně jenom, abych teda na to odpověděl prostě v rámci toho poučení a zejména zdůrazňovat, že pokud nikoho nepoznají, nemají nikoho označit, protože pachatel se tam nacházet nemusí. A stejně tak účelem rekognice, jako je Přinést nějaký usvědčující důkaz, tak samozřejmě i případně uh, ospravedlňující důkaz proti někomu, kdo je chybně v hledáčku těch hmm. orgánů činných v trestním řízení. To znamená, je to zase na profesionalitě těch policistů, aby jednoznačně tomu poznávajícímu dali najevo, že pro ně je rozhodující ta pravda, že to není nějaká uh, krvavá stezka o tom, prostě někoho poslat za mříže, že to je o tom zjistit tu materiální pravdu, která se uplatňuje v trestním Jasně. řízení. A u těch fotografií je lepší, když se ukážou všechny najednou, anebo postupně? velmi složitě hodnotit, protože existují mnohé výzkumy a zcela si protiřečí ty výsledky. Já, když jsem se tím začal zabývat, což už je pár let, já nevím, 4-5 let, tak jsem byl velkým zastáncem sekvenční rekognice, ať už je to in natura, nebo ať už je to ta simultánní rekognice, ale sekvenčně. To znamená, ukážeme té dotyčné osobě jeden obrázek nebo, nebo jednu osobu tomu poznávajícímu, ať nám řekne ano, ne a bude mi samozřejmě předvádět, předvádět více. Je velmi důležité třeba, aby nikdy nevěděl, která je poslední v rámci té řady, protože pak by to trošku k ní inklinovalo, ani se nepoužívá to, že by byla teda ta osoba obviněna nebo podezřelá na tom prvním místě. Ale v průběhu času, když jsem si pak pročítal zase další výzkumy, užívající trošku jiné metody, tak ty to začaly malinko obracet tu praxi, že skutečně přesnější je ta simultánní. A v současné době si myslím, že neexistuje na to jednotný názor. A ani já si ho netroufnu vyslovit, protože opravdu ten můj názor se měnil v průběhu toho, jak jsem se seznamoval s těmi, s těmi výzkumy. Uh, moje preference asi stále směřuje k té uh, rekognici, kdy to ukazujeme postupně, respektive k počítačovému provádění rekognice, jako mají třeba ve Velké Británii, kde jsou nějaké videozáznamy, krátké videosekvence, což si myslím, že je relativně vhodná, vhodná procedura i z hlediska stresovosti, z hlediska hlediska kontrolovatelnosti, z hlediska toho vyloučit, vyloučit sugestivitu toho, toho, úkonu, ale je to, je to určitě sporné. Navíc tam je potřeba si uvědomit, že my když máme nějaké výzkumy, tak ty výzkumy buď to jsou laboratorní, to znamená, že to je celé fingované. My prostě nahrajeme nějaký zločin, někoho ukážeme osobám a pak testujeme, co si pamatují, ptáme se jich na ty věci. Zkrátka celé to uděláme uměle. Ale v takové situaci, ano, my jsme schopni poznat, jestli oni správně provedli ať už pozitivní identifikaci nebo negativní. To znamená, jestli správně někoho označili nebo správně řekli, že tam třeba ta osoba se vůbec nenachází, kterou dříve sledovali. Ale uh, musíme taky počítat s tím, že tam je úplně jiná stresovost v těchto těch situacích. Ty osoby to pojímají úplně jinak. Navíc často se tyhle ty výzkumy, nebo já bych dokonce řekl, v drtivé většině dělají na studentech psychologie. A ono taky každý člověk je jiný. Jako já myslím, že přece jenom je to specifická sorta, sorta lidí. A naopak, když pak máme ty terénní výzkumy, to znamená tam, kde se to testuje a snažíme se nějak kvantifikovat, analyzovat to na konkrétních případech. No tak tam my nejsme schopni říct, jestli pozitivní identifikace je správná. My zkrátka nevíme, jestli ten obviněný je pachatelem. A i když dospějeme k nějakému závěru, tak jak jsme si tady říkali na začátku, tak někdy se pak může i po letech ukázat, že to prostě tak není. Takže velmi těžko to na základě něčeho srovnávat a asi si myslím, že nikdy nedospějeme k úplně jednoznačnému závěru. U nás i v těch plánovaných změnách stále zůstáváme u té simultánní rekognice, mně přijde lepší ta sekvenční, protože mi přijde prostě lepší, než dělat relativní poměřování, to znamená, než hledat to, kdo je nejpodobnější vycházet z toho principu absolutního úsudku. To znamená, aby ta osoba si vybavila tu osobu z doby trestné činnosti, tu paměťovou stopu, aby to srovnala s konkrétní, s konkrétní osobou. Ale je to složité. Když je takový problém sehnat ty figuranty, používali už, nebo zažil si, že by policisté někdy používali v té rekognici podle fotografií uměle vytvořené obliče, protože počítače už v dnešní době dokážou vytvořit obličej tak, že vypadá naprosto věrohodně. Mm -hmm. Člověk není schopný poznat, jestli je to skutečná osoba, nebo ten obličej byl vytvořen z nějakého jako mm -hmm. setu. Já jsem se s tím nesetkal zatím ale určitě za to pléduji. Respektive i právě v práci, kterou jsem psal, tak se domnívám, nebo respektive uvádím, že si myslím, že tímto směrem bychom měli, měli směřovat. Protože uh, možná bych začal ještě trošku od něčeho jiného. Sice my preferujeme rekognici i natura, to znamená s tím živým ukázáním osob, ale když se podíváme na zahraniční výzkumy, za mě neexistuje žádný, který by jednoznačně ukazoval, že ta rekognice je lepší. Navíc ta rekognice je mnohem rizikovější, když je to i natura z hlediska nějakého, uh, z hlediska právě těch procesních vat, které tam mohou, mohou nastat. To znamená, já osobně ani nejsem zastáncem to je privilegovanosti té rekognice i natura. A na to právě navazuji tím, že když ji budeme dělat fotograficky, anebo já si právě myslím, že ještě lepší je nějaké videosekvence mít k dispozici, tak v takové situaci si myslím, že provádět tam ty grafické úpravy a ty ty změny není, není od věci, ale je potřeba dělat to uvážlivě a určitě ty změny nemůžeme dělat případně třeba na fotografii toho podezřelého obviněného, hmm. že jo? tam není možné s tím ještě. nějak hýbat. Ale na druhou stranu a třeba i u, úplně takových jako běžných věcí typu, že potřebujeme u některých fotografií změnit pozadí, protože i z tohohle hlediska by ty fotografie měly být stejné, tak tam si myslím, že využití těch moderních technologií určitě, určitě je cesta a mělo by to být, mělo by to být aplikováno. Ono u těch fotografií, ještě jak jsme tady řešili, kdo vlastně se staví do té řady, tak u těch fotografií je to ještě trošku specifické v tom směru, že tam ani osoba nemusí vědět, že se nachází v té rekognici jako figurant, řešil to ústavní soud v souvislosti s jednou záležitostí, kdy z jednoho spisu do bulvárního deníku utekla fotografie osoby, která tam byla jako figurant, ale byla to osoba prostě jaksi žijící v České republice. No a ten bulvární deník ji označil jako pachatele, že policie už pravděpodobně má toho, kdo to spáchal a vyšlo to teda na titulní stránce. No a pak se to řešilo. ta osoba se jakožto stěžovatel se tedy dovolával, nebo jakožto stěžovatel podala stížnost na ústavní soud a i po proběhlém nějakém civilním řízení říkal, to přece není možné, aby tam byla moje fotografie ve chvíli, kdy já nedám souhlas. Ústavní soud, a myslím, že to zatím není překonáno, to znamená, že to platí, řek řekl, že zase je potřeba i vycházet z nějaké efektivity a prostě věci se ze spisu nemají dostat, ale je možné tam dneska dát fotografie někoho, kdo s tím nedal výslovný, výslovný souhlas. Samozřejmě to, že dojde k takovému úniku z toho spisu, tak pak dotyčná osoba už se zase v rámci nemajetkové újmy může domáhat a tady i by se měla jednoznačně no. domáhat uh, právě nějaké náhrady a mělo by to jít za tím, kdo tu chybu způsobil, respektive tam to pravděpodobně tady byl nějaký ten orgán v trestním řízení, protože jinak jako velmi těžko se nám to dostane, dostane z toho z tego spisu. Já jsem si spíš myslel třeba, jestli by nemohl soudit ten bulvární deník, který zveřejnil tuhle informaci. Určitě, určitě si myslím, že také. Tam je pak otázka, jak se k němu dostala. Ono tohle je i teďka velmi aktuální v dění posledních, posledních dní, že ty úniky ze spisů bohužel se objevují. Je vždycky otázka, od koho. Většinou se ani nepovede přesně zjistit, od koho se to kde dostalo, ale třeba dneska v té nejznámější kauze se ví, že prostě média mají to usnesení o zahání trestního stíhání, hmm. mají to všichni k dispozici a tak by to samozřejmě být, být nemělo. Ale ano, myslím si, že z hlediska právního, a tam už je to teda v té civilní rovině, kde já se úplně nepohybuji, ale uh, myslím si, nebo respektive jsem přesvědčen, že lze se samozřejmě domáhat pak i o, po tom bulvárním denníku. Pokud porušil ty své povinnosti a poškodil práva osoby, tak tam určitě by mělo být tak postupováno. Používá u nás policie detektor lži? používá u nás policie detektor lži. My máme vlastně uh, na to specializované oddělení tady v Praze na kriminalistickém ústavu. Ten detektor lži, já jsem si ho sám zkoušel, je to velmi, velmi zajímavé, myslel jsem si, že ho dokážu uh, nějak obejít a uh, šalamonského ho překonat, ale nepovedlo se mi to, řeknu rovnou úvodem. U nás ho policie používá, používá ho zejména v rámci nějakého operativního šetření, jak nastavit vyšetřování, potom už to není možné používat uh, jak si z hlediska důkazní relevance pak v soudním řízení, ale je u nás používá na kriminalistickém ústavu je to vždycky se souhlasem té osoby, která se podrobuje tomu detektoru lži. Jsou tam vlastně snímány různé tělesné funkce, to znamená, tam pak ten přístroj přesně vykresluje takové křivky, vyjde z toho vlastně takový dlouhý papír, kde jsou ty různé křivky a tam poté znalec na kriminalistickém ústavu, respektive tam na to mají znalkyni, tak zkoumá, do jaké míry vlastně ta osoba uh, vybočila při té odpovědi, do jaké míry pravděpodobně mluví nebo nemluví pravdu. Ono nikdy to není úplně stoprocentní, ale co já jsem si to i sám na nasl testoval, tak teda se to nemýlilo, musím říci. A tam ještě potřeba říci, spoustu lidí si představuje, že když jde osoba na detektor lži, tak vůbec neví, co jí bude kladeno za otázky, vůbec se na to nějak nepřipravuje, třeba, že to může být i bez jejího souhlasu, tak to není. Dokonce předtím i hovoří s tou osobou, která jí pak klade ty otázky. Ta osoba, která jí pak bude klást ty otázky, říká, jaké otázky to budou. A my stejně zjišťujeme vlastně, jaká je tam vzrušivost různých tělesných funkcí, co se tam konkrétně, co se tam konkrétně děje. Osoba je tam napojena na různé hadičky, když to řeknu velmi jednoduše, dokonce i snímá na kamerou, sedíte v takovém křesle proti prázdné, prázdné skříni, toho, kdo vám klade otázky, máte po levici, abyste na ně nekoukali, aby vás to nějakým způsobem nerozptylovalo. A na tom za mě je nejzajímavější, že uh, se souhlasem se to používalo i u některých jako velmi brutálních vrahů, ale tam prostě není možné, aby ta osoba byla spoutána. Ani nesmí být nikdo jiný v té místnosti, to znamená, říkala mi právě uh, ta paní na kriminalistickém ústavu, že v takové situaci tam se s tím člověkem sama. Samozřejmě za dveřmi už jsou ty uh, policejní složky, skorta a tak dále. Nikdy s tím teda neměla problém, aspoň co, co já jsem slyšel, ale přišlo mi to i zajímavé z tohohle hlediska, protože samozřejmě my tam chceme, aby ten člověk byl co nejvíc uvolněný a tak dále. Je to velmi zajímavá metoda, máme to jenom na kriminalistickém, kriminalistickém ústavu a používá se to, používá se to. Jsou nějaká pravidla, na která si, který si musí ty policajti dávat při výslechu pozor, aby právě neovlivňovali ať už toho světka nebo toho obviněného? Určitě těch pravidel, těch pravidel je mnoho, zejména tam nesmí být kapciózní nebo sugestivní otázky. My nikdy nesmíme, a ten základ je, my nesmíme klást takovou otázku, já nevím, typu, proč jste spáchal ten trestný čin? To samozřejmě mm. jako v takové situaci my už mu říkáme, že spáchal ten trestný čin, to takhle nelze. To znamená, ty, osobe, ty otázky musí být pokládány uh, objektivně, musí to vlastně poskytovat, uh, aby ta osoba sama se rozhodla, jak odpovíne, že už jí k něčemu navádíme. A ono z tohohle, z toho důvodu, tady většinou máme právně zástupce obhájce, který by to měl hlídat. Jde o to, která to je fáze řízení, ale nejcitlivější v této oblasti je to z mého pohledu u mladistvích protože ti jsou jako nejsnáze modifikovatelní někam, hmm. kam je chceme přivést a proto tam třeba už máme toho právního zástupce, obhájce od úplně prvotních úkonů. To znamená, ještě ani nemusí být zahájeno trestní stíhání, už je tam ten obhájce právě, aby hlídal, jak jsou kladeny, jak jsou kladeny ty otázky. Takže z tohohle hlediska... Uh, tam musí být vždycky dodržována ta práva, práva té osoby. A konkrétní instrukce policie samozřejmě má různé vnitřní instrukce, pokyny policejního prezidenta, někdy mohou být i taktické povahy. Jsou to interní dokumenty, já je ani neznám, přiznám se, protože to je pro toho, kdo je příslušníkem, ale určitě jsou i proškolováni specificky na to ti policisté. Ale základem je opravdu, aby ta otázka nikdy neříkala tomu dotyčnému, jak má, jak má odpovědět, ale zároveň, a tady je i jediné pak omezení zase z hlediska těch práv obhajoby, že ten, kdo je dotazován, ten obviněný se nesmí po již položené otázce radit se svým obhajcem, jak odpovědět na tu položenou otázku. Jinak si může kdykoliv říct o poradu. V rámci podávání vysvětlení, v rámci výslechu, může prostě říci, já bych se chtěl poradit s mým obhájcem, abychom to probrali, ale ve chvíli, kdy už je mu položena otázka, tak není možné, aby, uh, aby se radil o tom, jak na ní odpovědět. To je zajímavé, to jsem třeba nevěděl. Právě mě to napadlo u těch mladistvích nebo třeba u nějakých duševně slabších jedinců, kteří můžou být právě snadno manipulovatelní. Takže je to ze zákona daný, že tam už od první chvíle s nima musí být ten právní zástupce. Ano, ano. Tam je to přesně takto nastaveno, aby opravdu byla zajištěna ta jejich práva, když tam máme mladistvého, navíc tam je ospod, orgán sociálně právní, ochrany dětí. V některých případech tam pak přichází v úvahu i třeba, že máme opatrovníka některých osob a tak dále. To znamená, jsou samozřejmě chráněna práva, práva těchto slabších. Osob. Já si myslím, že v tomto trestní řízení u nás z mého pohledu je jako velmi precizně nastaveno. Já jsem se nikdy nesetkal s tím, že by osoba byla nějak, řeknu, výrazně zkracována, zkracována na právech. Je pravda, že zatím jsem advokátní koncipient, nemůžu chodit ke všem případům a tak dále, ale tam, kde jsem byl, tak mi to vždycky přišlo velmi korektní, zejména teda ze strany, ze strany té policie. Já to vím, že už jsem to tady zmiňoval, ale mně právě přijde, že velmi často jako jsou uh, velmi negativní ohlasy na práci policie. Já to teda v tomhle ohledu vnímám přesně opačně. Já si myslím, že to dělají velmi dobře, aspoň co já se mm. s tím setkávám. Spíš čas, já, já jsem třeba narážel na to, co jsem viděl v nějakých dokumentech e, právě ze zahraničí, pravděpodobně ze Spojených států, to bylo, kde e, to bylo vyloženě vidět, že třeba mladiství ho vyslýchali bez jeho právního zástupce a byl na ně vytvářený takový ten nátlak, jako tak nám řekni, jak to bylo, ať můžeš jít domů. Mm. A vlastně už automaticky mu mm. tak jako dávali najevo, že když vlastně řekne to, co chtějí slyšet, že pak bude všechno OK mm. a bude moci jako Tohle u nás ne? naštěstí. Na se neděje s chodou okolností. Zrovna včera jsem třeba byl na podávání vysvětlení mladistvího právě za obhajobu a určitě to takhle neprobíhá. Mm -hmm. Nesetkal jsem se s tím. Probíhá to dokonce tak, že se snaží uklidnit třeba toho mladistvého, když včera jeho to prostě trestní odpovědnost u nás máme od 15 let, to znamená, můžou to být velmi, velmi mladí lidé a opravdu tam to určitě není tak, že by na něj vyvíjeli nátlak. A pokud by se tak stalo, netvrdím, že se tak nemůže stát, jako mm -hmm. všichni, že jo, vždycky je to o lidech. Takže kdyby se tak stalo, tak v takové situaci buď to zakročí ten ovájice, je to zaprotokolováno, nebo je to v úředním záznamu, případně tam můžeme mít i nějaký audiovizuální záznam podle toho, co konkrétně je to za úkon. A pokud by tam byl nátlak, tak je to zase ta, jak už jsem tady zmiňoval, podstatná vada a vede to k absolutní neúčinnosti. Vůbec bychom k tomu za mě nemohli, nemohli přihlížet, takže tady samozřejmě činit nátlak není, není možné. A uh, já to taky znám z těch filmů, posvítíme lampičkou na někoho a řekneme mu, mu prostě pokud se nepřiznáš, tak to, bude, tak to bude jenom horší. Ale já, co se s tím spíš setkávám, jsou kladeny zcela korektní dotazy a následně, a dokonce už na začátku je řečeno, že to prostě nějakým způsobem teda proběhne ten úkon, je tam poučení a pak třeba až potom, co je to celé zaprotokolováno, ta, uh, nebo je tam teda zpracován ten úřední záznam, tak ta policie třeba i řekne svoji další vizi, jak to jako dobu Budoucna, do budoucna vidí, to znamená třeba řekne, pokud prostě jste vypovídal pravdu, tak se budeme snažit uh, to řešit nějakým, já nevím, rozumným způsobem po konzultaci se státní zástupkyní. Ale to už je samozřejmě takové to zákulisní, to už není nikde protokolováno, ale za mě to probíhá korektně. No. Jak u nás probíhá ta portrétní identifikace toho pachatele? Když já přijdu na policii jako svědek, teď budu popisovat toho dotyčného, mm. je to tam na počítači, že se tam vybírá z nějaký sady třeba vlasů, obli, mm. tvar obličeje, očí a takhle, nebo tam je i nějaký kreslíř, který to kreslí, nebo to už je jako praxe z minulosti to si myslím, že už je spíš praxe, praxe z minulosti. Ono spoustu těch věcí sice je v učebnicích, ať už to je tady portrétní identifikace, nebo jsou i různé další, další metody, třeba kriminalistické, kdy se jako modelovali lepky a tak dále, ale to si myslím, že dneska už se úplně neděje. Dneska máme ty počítače. Já jsem se s tímto párkrát setkal, i sám jsem se snažil sestavit ten identikit, respektive dávali jsme dohromady nějakým způsobem obraz té osoby. A opravdu to bylo o tom, že mi ukazovali různé varianty. Když jsem vybral nějakou variantu, ještě se to přizpůsobovalo, šlo to právě po těch částech těla, to znamená, Vlasy, obličej, nos, a snažili jsme se z toho vymodelovat vlastně obraz, obraz té osoby. Takže dneska už je to samozřejmě děláno digitálně, je to děláno počítačově a ty metody. Jsou, jsou, jako velmi šikovné. Ono dříve, ano, je to známo i z různých pořadů, že se to dělali pomocí nějakých jako překládaných folií a tak podobně, hmm. ale dneska už ty počítače dokážou mnohem lepší věci než, než dříve. A naštěstí i ty orgány v trestním řízení jsou stále lépe a lépe vybaveny technicky. Byť určitě to není tam, kde by to být mělo, ale to je otázka financí a tak dále. Ale dělá se to na počítači a opravdu se to jakoby skládá často vlastně podle jednotlivých znaků. Aspoň já jsem se s tím setkal zhruba dva roky, dva roky na když hmm. jsem takhle byl, byl to dělat. A začíná se z obličejem, Nebo jsou tam uh, ukázány nějaký typy a pak se jenom upravují, že vlastně tohle je celkem mm -hmm. podobný, ale pojďme změnit vlasy. Mm -hmm. My jsme začínali od konkrétního uh, obličeje. Vždycky, když jsem se s tím setkal, to znamená, je tam nějaká silueta zpravidla, zpravidla teda bez vlasů, začíná se od tvaru obličeje, mm -hmm. potom se tam do toho modelují ty další, další znaky. Ono také jde o to vždycky, co ten svědek konkrétně si pamatuje, tomu znaku se třeba věnuje jako největší péče, nebo respektive řeší se řeší se pak nejvíc ze strany ze strany toho policejního orgánu. Takže asi to závisí podle mě případ od případu. Tady Samozřejmě tím cílem je, aby to bylo co nejlepší, ten obraz té osoby, který se sestaví, ale, ale myslím si, že se začíná hlavně od těch samozřejmě globálních znaků, respektive od těch základních, jako je tvar hlavy a tak dále. A tam se vybírá z jednotlivých, vždycky člověk něco vybere a pak se to případně ještě doupravuje. Mě zaujalo ještě ta tvoje zkušenost s detektorem Ži. On mm -hmm. to probíhá na začátku tak, že tobě jsou pokládány nějaké otázky, u kterých je jasná odpověď. A podle toho se mm -hmm. uh, zaznamenává, jak ty na to reaguješ a je jasný, teda, když mluvíš pravdu, jak reaguješ a když lžeš, jak na to mm -hmm. zareaguješ. Je, je to přesně tak. A já jsem si hlavně myslel, že ve chvíli, kdy si to jenom zkouším a uh, mě jsou kladeny ty otázky, tak jsem si myslel, že prostě dokážu zalhat tak, že to nebude poznat. Myslel jsem si do té doby, že jsem docela dobrý v tom prostě od povědět tak, že to e, nikdo nemůže poznat, že to není pravda a pak, když mi teda byly ukázány ty křivky, tak jsem pochopil, že to tak rozhodně není a že opravdu to zaznamenalo, zaznamenalo tam, kde se nějak odchyluji a tam, kde prostě ten organismus si asi uvědomuje, že tedy, nebo určitě si uvědomuje, že odpovídá jinak, jinak než by odpovídat měl, respektive než je, ta, než je ta pravda. Ale jinak probíhá to přesně, přesně jak si říkal, je potřeba to vždycky nějakým způsobem skalibrovat a od toho se pak vychází, alespoň, alespoň, co já vím. Já jsem na kriminalistickém ústavu byl na relativně delší stáži, obcházel jsem tam ta jednotlivá oddělení a určitě ten detektor lži asi spolu s kriminalistickou biologií mě uh, patřil k jedním z těch nejzajímavějších oddělení. Ono tam je taky potřeba si uvědomit, že tohle už se dostáváme malinko jinam, protože to jsou právě ty specifické expertízy v rámci té kriminalistiky, kdy zejména u té kriminalistické uh, techniky, to znamená třeba, když pak máme kriminalistickou chemii, biologii, genetiku a tak dále, uh, tak v takové situaci už opravdu to dělají znalci. Ano, jsou to příslušníci policie, ale tam už je to něco jiného, než když máte někde operativce, než když máte uh, prostě osobu, nebo když máte, řeknu, teďka v úvozovkách, ale běžného příslušníka policie. Tady opravdu jsou to znalci, jsou to vystudovaní chemici, biologové nebo mají jiné expertízy. Je tam oddělení balistiky, třeba kde zkoumají, kde zkoumají nábojnice a prostě jednotlivé prvky zbraní a tak dále. A to už jsou opravdu specialisté. A když, se, když policista uh, potřebuje vlastně mít nějakou takovouhle expertízu, potřebuje třeba odborné vyjádření, potřebuje znalecký posudek, tak právě oslovuje ty lidi, kteří už na to mají tu speciální, speciální odbornost. A velmi často pak to máme třeba jenom na tom Kriminalistickém ústavu, což je třeba ten detektor lži nebo e, fonoskopie, to znamená zkoumání lidí podle hlasových záznamů, protože zase v mnoha případech e, jsou různé anonymní telefonáty, často to nabývá trestně právní relevance a na to je právě zase specializované pracoviště na kriminalistickém ústavu, které, které se tím zabývá. Stejně tak jenom na kriminalistickém ústavu třeba máme kriminalistickou entomologii, to znamená zkoumání hmyzu na, na mrtvolách, velmi zajímavý obor, ale není to pro každého samozřejmě. <laughs> Zajímal si se i o to? co ten detektor lži vlastně snímá všechno. Podle čeho to vyhodná? Zajímá, ale já si takhle nejsem schopen přesně vyjmenovat ty jednotlivé prvky. On navíc jeden, jeden se tam měnil, ale vím, že tam jsou věci jako dech, odpor kůže a tak dále. Je tam, je tam více těch charakteristik, já takhle z hlavy přesně, přesně, to nevím, ale je to, myslím, zhruba pět nebo šest prvků, které jsou právě snímány. Každý pak má vlastně tu vlastní, vlastní linku a pak se to posuzuje i ve svém komplexu. ta osoba, která ovládá ten detektor lži, respektive ten, ten znalec, potom k tomu i píše nějaké to vyjádření nebo na základě toho zpracovává dokument, kde to osvětluje, na základě čeho k tomu do Šeli, to tam pak přílohou. Takže uh, určitě jsou tam jsou tam zkoumány jednotlivé, uh, jednotlivé tělesné funkce, jak na to člověk, člověk reaguje, ale přiznám se, nepamatuju si je všechny na hmm. jak to tam, jak to tam hmm. je. A jaký jsou ty důvody toho, že soud to nebere teda jako důkaz v tom soudním řízení? No ono je to pořád takové sporné, do jaké míry uh, tomu věřit nebo nevěřit. Tomu, to máš trošku jako třeba u pachové identifikace osob. Jo? To je taky takové, máme věřit těm psům, nemáme jim věřit. A je tam to, se to taky nebere, jako tam důkaz. se to bere jako nepřímý důkaz, hmm. tam, je možné, tam je možné to použít, ale je to vždy vždycky o nějakém posouzení, nastavení ústavním soudem. Uh, to pak už je otázka vlastně posouzení, posouzení té relevance. Já možná jenom, když právě odbočím k té odorologii, která hmm. přiznám se, je mi teda jako výrazně blíž, než třeba, než třeba ten detektor lži, tak ta odorologie to je založené na tom, že vlastně my zkoumáme uh, pachy. Jo, e, konkrétně tedy sebere se nějaká ta pachová stopa do pachové konzervy na místě činu a následně porovnáváme tuto, tenhle ten pachový, tuhle pachovou stopu tu zajištěnou, zajištěnou stopu e, s tím e, nějakým pokusným nebo pokusným, srovnávacím vzorkem to znamená máme podezřelého, máme speciální nosiče, jimiž mu odebereme také tedy ten pachový vzorek a pak srovnáváme, jestli vlastně je ten pach identický no a to u nás dokážou jenom speciálně vycvičení psy a měnily se teďka i hodně ty procedury, řešilo se vlastně, kdo může klást ty pachové konzervy do místnosti, jestli ten pes má být na vodítku, nemá, jak má označovat, dneska je to nejčastěji zaštěkáním, ale pořád je k tomu určitá skepse, protože ano, je to pes, toho psa my se nezeptáme samozřejmě. Na druhou stranu jsou vždycky na začátku dělány i pokusné, pokusné, nechci říct přímo experimenty, ale ten pes je testován před každým tím poznáváním. Navíc to není tak, že by stačilo, že jeden pes to pozná jednou, ale jsou tam vždycky dvě srovnání, minimálně a musí to činit, činit dva psy. Takže ta praxe je nastavena docela dobře. A teďka se i rozvíjí nové metody, kdy dokonce my máme třeba těkavé, těkavé molekuly, kdy se řeší, že v rámci bukálního stěru my můžeme i udělat. Tak výluk, řekněme, z kterého pak máme ty těkavé molekuly. To znamená, jsme dneska schopni, nebo snaží se teďka o to jeden projekt prokázat, že vlastně bude možné tu uh, olfaktoriku, to znamená tam, kde to probíhá pomocí smyslu, doplnit to, o to olfaktronické zkoumání. To znamená, že bychom už byli schopni určitým způsobem třeba identifikovat osoby podle pachu i přístrojově. Dneska to zatím možné není, protože je tam strašně moc proměných, uh, je velmi těžké určit, co je skutečně tím individuálním pachem osoby. Každý z nás, a to se víte, kdy to je prokázáno, má jiný pach i na základě toho, třeba v jakém je zdravotním stavu, věku, jakou má zrovna náladu. Je to o hormonech, je to zkrátka o tom, co ten člověk, člověk vyluzuje. Ale dneska už opravdu teda je, je projekt, teďka jsem o tom zrovna četl uh, i komunikoval s jednou, s jednou kolegyní, který se právě snaží o to propojit. Ty metody čistě pachové identifikace, uh, kdy psi to zkoumají právě s těmi přístrojovými. My vždycky více věříme přístrojům a je teda pravda, ještě se vrátím zase k tomu detektoru lži, že skutečně tam je to vlastně přístroj, no, ale přesto je to pojímáno, pojímáno sporně. Uh, přiznám se, nikdy jsem se ani nepídil po tom, hmm. z, jakých konkrétních, z jakých konkrétních důvodů. Hmm. Když jsme se vrátili k tomu detektoru, že tak ještě ta kalibrace ta je z důvodu, protože Každý vlastně má teda jako jinou pravdu hmm. a jinou lež na nějakým tom grafu. Každý má hlavně jiné podle mě ty fyziologické reakce, pokud se nepletu. To hmm. znamená u každého prostě to tělo může reagovat podle mě drobně odlišně a je potřeba to na začátku nějakým způsobem nastavit a právě na těch otázkách, kde je jednoznačné, jaká je pravda, jaká je lež a myslím si, že u každého se ty křivky pak mohou odchylovat i z různých hodnot a různým způsobem, takže to je potřeba tam tam reflektovat. Hmm. No. Je třeba jako, nevím, nějaká úplně otázka, aby se že ten člověk lže, aby jsme se to mohli skalibrovat. Je prostě, když mu někdo ukáže třeba žlutou barvu a řekne: Zalžete, jaká je to barva. Tak si říkám, že u takovýchhle jako primitivních věcí, že by to mohlo trošku rozhodit, ale. Sám si říkal, no ale že... on na druhou stranu ví, že na to bude tázán, pravděpodobně bude poučen, z jakého důvodu třeba na to hmm. je tázán a tak rozhodit, jako rozhodit ho může v zásadě cokoliv, no, ale rozhodit ho to může, já souhlasím, ale myslím si, že je podstatné tam jako zejména nastavit to měření tak, aby bylo co, co nejobjektivnější. No, no jakože si právě říkám, že to není tak jako důležitá věc, že to je vlastně blbost a on ví, že i když oni bude lhát, že tohle je červená stěna, i když je jako bílá, takže vlastně mu nic nehrozí, že. Mm-hmm. Tam vlastně ta lež se nemusí tolik projevit v rámci nějakého jiného. Já si kláberace. taky myslím, ale to už by opravdu bylo spíš na toho znalce. Nechci nechci tady to jednoznačně tvrdit, ale já se domnívám, že tam se taky ta případná lež asi neprojeví tak signifikantně hmm. jako hmm. u něčeho jiného, protože podle mě ty fyziologické reakce nebo ty reakce toho organismu tam budou samozřejmě jiné z hlediska, já nevím, tepu, z hlediska toho, jak rychle člověk dýchá, z hlediska právě odporu hmm. kůže a tyhle ty věci, které jsou tam schopni snímat, tak si myslím, že budou logicky, logicky jiné, ale pořád nám to asi nějak umožňuje minimálně poznat to nastavení, kam se to kam se to ubírá, ubírá ty hodnoty. Ale říkám, tady už bych trošku se dostával někam, kde to neznám detailně mm -hmm. a nechci tady tvrdit něco, co úplně, úplně přesně tak není, ale souhlasím s tím, minimálně z mého pohledu, že určitě tam ta reakce bude jiná na takovouhle základní otázku, kde člověk zalže a ví, že mu vůbec nic nehrozí, hmm. než když uh, zalže o tom, jestli uh, já nevím, někoho vystrčil z okna. – Jasně. Tak tohle to teda není možné použít jako nějaký přímý důkaz, hmm. ale co je možné použít jako přímý důkaz, je daktiloskopie, což je teda hmm. otisk prstu. Hmm. Lze si nějak trvalé uh, poškodit nebo nějak úplně jako sundat, znemožnit vlastně to, že bych neměl na prstech otisky prstů nějakou kyselinou nebo něčím podobným? No, je to složité. Určitě jednak to lze různými drastickými způsoby, typu seknout si ruku, že? Ale na druhou stranu, když teda zůstaneme u těch, u těch reálných, aby nám, zůstaly tak, prsty. aby nám zůstaly prsty, bylo by potřeba odstranit zárodečnou vrstvu té kůže, to znamená, museli bychom se dostat opravdu, opravdu hluboko, aby se ta kůže neobnovila. Byly různé pokusy pachatelů pochopitelně s tím něco dělat, to znamená právě popálit si ten prst nějakým zásadním způsobem, polít si ho kyselinou. Vždycky je pro nás rozhodující ta intenzita, to znamená, jestli se to dostane do té zárodečné vrstvy kůže, jestli se nám povede to odstranit až po, tenhle, až po tuhle tu úroveň, v takové situaci se to neobnoví. Potom ještě existuje jedna věc, která se řešila, že je možné vlastně transplantovat si tam část kůže jako z jiné, z jiné části těla, protože my ty papilární linie nemáme všude. My je máme, že jo, na rukou nebo respektive na dlaních, na prstech, i na chodidlech, ale nejsou, nejsou všude. To znamená, pokud by si tam člověk nějak účinně transplantoval kůži z jiné části těla, tak pak je to teoreticky teoreticky možné. Ale z hlediska mm. toho odstranění, opravdu, když teda pominu ty drastické metody, tak museli bychom se dostat až na tu zárodečnou vrstvu kůže. Ono ostatně jeden z daktiloskopických zákonů je právě neodstranitelnost těch obrazců mm. papilárních liní. Navíc oni jsou nebo oni jsou stále stejné. To znamená, i když uh, rosteme, máme třeba různé, drob, různá drobná zranění, tak ta základní struktura, struktura toho, toho, otisku nebo toho našeho dermatoglyfu, toho, co máme na tom prstu, zůstává stále stejná. Mění se třeba, jak je to daleko od sebe, ale ty základní markanty, které tam jsou, to znamená ty klíčové, ty klíčové prvky, uh, tak ty zůstávají pořád takže stejné. relativně je to pořád stejné. Ano, je tam relativní neměnost, je to pořád stejné, dokonce už uh, nějakou dobu před narozením člověk má ty obrazce uh, a vlastně celý život zůstávají zcela stejné, takže my na základě toho jsme schopni jednoznačně, jednoznačně identifikovat tu osobu. Samozřejmě, když tam pak jsou nějaká devastující zranění, tak není, není možné toho využít, ale to opravdu musí být odstranit té zárodečné, zárodečné vrstvy, vrstvy kůže. No. Je to nějaká pro nás až tak moc citlivá věc, kterou bychom si měli chránit? Například, když to po nás bude chtít někde, když někde bude chtít někdo po nás otisk prstu a nebude to vyloženě veřejná nějaká instituce nebo letiště, hmm. když naštěvujeme nějakou zemi, měli bychom to třeba odmítnout? Za mě ano, pokud to není veřejná instituce, abych to asi nikomu nedal. Mně teda napadá už i taková základní věc, jako je odemykání telefonu, že od dneska většina z nás, tak buď toto to dělá teda podle, podle, obličeje, že tam je to snímání, anebo prostě přiložíme perasta na základě toho, se nám odemkne ten telefon. Takže za mě bychom si to měli chránit. Na druhou stranu, když policie po nás chce otisky, my je samozřejmě musíme poskytnout, není to invazivní úkon a je logické, že policie chce mít ty otisky a ostatně, když dneska si člověk kde třeba nechat udělat nový pas, tak oni mu je obligatorně odebírají, aby si to dali do té databáze a aby pak byli schopni porovnávat ty otisky, otisky prstů, stejně tak, když je třeba bukální stěrku, lidé, NA, tak také dávají si to do té databáze všechno. Mě jenom takhle to odebírali jenom na zkoušku, ale říkali, že to zadají do toho systému a člověk se jako automaticky bojí, když ví, že by tím neměl procházet, ale říká si, co kdyby to, co kdyby to někde vyjelo. Ale co se týká pak nějakých soukromých subjektů a tak, já osobně bych to neposkytoval, no, bych to nikomu nedával. Když jsi zmiňoval tu databázi, tak dostaneme se do té databáze, i když jenom dáváme takhle přesně otisk, přejdeme do USA nebo na ten pas a ve chvíli, kdyby se stal nějaký zločin, tak projíždějí tam ty naše mm -hmm. otisky, dostanou se do toho, nebo to jsou dvě různé databáze, Já... které má policie. A... Já vím, že to je jako částečně propojeno v rámci Evropské unie, nevím, jestli by to bylo i v těch Spojených státech amerických, ono jsou totiž různé ty databáze, postupem času se to mění, třeba na otisky prstů máme databázy AFIS 2000, kam se dávaly ty otisky prstů, tam to bylo v rámci, v rámci republiky, ale dneska už jsou i jako databáze, databáze hromadné, třeba databáze Fodagen, kde jsou fotografie, daktyloskopy i genetické, genetické hmm. údaje a minimálně ta praxe těch evropských států směřuje k tomu, že opravdu tam dochází k tomu sdílení těch informací s ohledem na to, že máme šengenský prostor uh, a tak dále. Takže tam to sdíleno je, tam je určitě možno dohledávat dohledávat ty osoby. Jak je to pak třeba s těmi spojenými státy americkými, těžko říci, tam pak je to často i o tom nastavení legislativním, jak si to vymezí vlastně ty jednotlivé jednotlivé orgány, na co ještě přistoupí, nepřistoupí, protože ono je to na druhou stranu jako velmi, velmi citlivé, že jo, mít údaje občanů jiného státu, které jsou jednoznačně, které vedou k jednoznačné identifikaci. No. Mě by právě zajímalo, jestli já jako osoba můžu zjistit, že jsem v nějaký takovýhle databázi, že tam ty moje otisky jsou. Myslím si, že to určitě nelze přes nějaký jako oficiální, oficiální požadavek, nebo úplně si to neumím představit. Nikdy jsem se s tím nesetkal, že by někdo vznesl požadavek, jestli tam ty, jestli tam ty jeho otisky jsou. Na druhou stranu, když se dneska snímají otisky, domnívám se, že to všechno přenáší do těch databází, a že tam člověk evidováný je minimálně pak z legiska těch bukálních stěrů a genetiky, že ta policie to má k dispozici. A ono pro ně je to jako velmi, velmi účinné, protože dneska zejména třeba když máte místo tak opravdu zajištění těch mikrostop, kam třeba právě tak. U té rektiloskopie je to sporné, jestli to bráte ještě jako mikrostopu, tam spíš ne, ale třeba když máme nějaké opravdu molekuly a tak dále, které nám geneticky určí toho člověka, tak ty nám můžou velmi, velmi dobře pomoct. Protože ono dneska, když máte pachatele trestného činu, to, že by tam neměl nechat otisky, si uvědomí asi skoro každý, takže má rukavice nebo se nějakým způsobem snaží tam ty otisky, otisky nezanechat, ale u těch biologických stop už je to pro něj těžší. Už protože se potí, zůstává tam třeba ta pachová stopa. Ze zahraničí jsou třeba známé případy, kdy pachatel byl dostižen zase na základě toho, že dělal bytové krádeže až vždycky poslouchal za dveřmi, jestli někdo vykrádá v tom bytu nebo ne. A pak měli prostě otisky o ucha, přes který se jim povedlo tedy prokázat, že to byl, že to byl skutečně on. Takže je to vždycky, je to vždycky o tom konkrétním, konkrétním nastavení, ale úplně si nejsem vědom toho, že by bylo možné někde vznést požadavek a zjistit, jaké přesně materiály na mě mají. Ono ostatně by mi to ani úplně nedávalo smysl, protože si zase myslím, že tohleto by mělo být trošku interní interní věcí. No. Ale je to vždycky nastavení, nastavení pak těch předpisů hmm. konkrétních. Na světě zatím nebyl případ, že by dva lidé měli stejný otisk prstů. Ale stalo se někdy, že byl třeba částečný otisk prstu, který byl přiřazen špatné osobě. Protože co jsem pochopil, že to funguje tak, že počítač vyhodnotí nějakou podobnost, mm -hmm. ale pak je to přímo na člověku, nějakým odborníkovi, Přesně aby tak. určil, že toto je stejný otisk jako. Přesně tento. tak. Počítač nám jenom vyhodí nějaké nejpravděpodobnější varianty. A pak je to přímo na tom uh, znalci v oboru daktyloskopie, aby tedy řekli, jestli je to daná osoba nebo není. A my v tomto směru máme nastavenou praxi a tady je teda potřeba upozornit, že ta praxe se liší v České republice a liší se v okolních státech ale vychází se vždycky z toho, kolik je tam těch daktyloskopických markantů. To znamená, je to takzvané rozlišování podle upotřebitelnosti té daktyloskopické stopy, jestli ta stopa je daktyloskopicky nebo pro účely identifikace neupotřebitelná, částečně upotřebitelná, anebo upotřebitelná, respektive plně upotřebitelná. A je to tam nastaveno podle toho, jestli je 7 a méně těch markantů, 7 až 9 a 10 a více, tušíme to tam takto nastaveno. To znamená, my tam hledáme ty konkrétní prvky, ty markanty jsou různé, jsou jaksi vydefinované, očko, háček, bydlice, hmm a tak dále. A to tam hledá právě potom ten znalec a na základě toho kolik je tam těch markantů určí, jestli to můžeme brát jako upotřebitelnou nebo neupotřebitelnou stopu. Ještě možná jsem neřekl vlastně to klíčové, když je to upotřebitelná stopa, tak je to právě ta stopa, která nám umožňuje tu individuální identifikaci. Když je to částečně upotřebitelná stopa, tak ta nám jenom umožňuje vyloučit někoho z podezření. To znamená říci, že někdo to nebyl. Ale už nám třeba neumožňuje určit jednoznačně, že ta osoba je tou osobou, hmm. jejíž máme ty daktyloskopické, otisky. Takže tam je to takto nastaveno. Zajímavé právě, jak jsem naznačil, že ta praxe v různých státech různá, to znamená, že někde prostě z hlediska té Vyžadují, vyžadují jiné počty. Ale vychází se vždycky z toho, kolik tam nalezneme těch markantů a podle toho pak členíme ty stopy z hlediska té upotřebitelnosti. A ono samozřejmě pak se tohle to dostává buď to do odborného vyjádření nebo znaleckého posudku, ten znalec je tázán, on nemůže být tázán na otázky právní, ale právě na ty otázky té odbornosti, to znamená, může mu tam být právě položen dotaz, jestli ty... Uh, jestli ty jednotlivé otisky jednoznačně třeba patří stejné osobě. Hmm. Teď jsme tady probírali otisky prstů, ty jsi zmínil i otisk ucha, ale v jednom velmi známém případu, který se stal v Polsku, Tomáš Komenda, který byl Polák odsouzen na 25 let za znásilnění a vraždu, kterou nespáchal, hmm. tak tam hrál i roli otisk čelisti. Tam už by se tím pak zabýval teda jiný kriminalistický obor, tam už bychom sice bychom pořád byli, nebo respektive tady bychom byli v kriminalistické biologii, v kriminalistické odontologii. Určitě je to možné, tak pokud uh, máme, pokud máme nějaké vzorky, respektive třeba nějaké zprávy od lékaře, tak nám to pak může pomoci identifikovat tu osobu. Na druhou stranu je potřeba si uvědomit, že je to trošku něco jiného než ta daktyloskopie. U té daktyloskopie my máme jednoznačně stanoveno, že prostě nemůžou být osoby, které by to měly úplně stejné. U té, u té čelisti třeba to takto nastaveno, nastaveno není. Na druhou stranu, pokud opravdu nalezneme třeba jenom kosterní pozůstatky nějaké osoby, tak to, co nás v rámci té kriminalistické antropologie může vést k někomu konkrétnímu, tak je, že třeba metodou superprojekce i promítáme nějakou fotografii, kterou máme s tím kosterním pozůstatkem, nejčastěji se to dělá úlepky a zjišťujeme, jestli to skutečně může být ta osoba nebo nemůže. A ono potom z hlediska toho, co konkrétně může být důkazem, co konkrétně může vést k usvědčení té osoby, ten náš právní řád je nastaven tak, že za důkaz může sloužit prakticky všechno, pokud tam nedochází právě k nějaký kému donucení podle paragrafu tuším 89 trestního řádu. A ty drobné niance nám pak třeba nastavuje judikatura, ústavní jsou jeho nálezy, to je třeba v případě, tedy, v případě toho detektoru lži. Ale jinak obecně za to, když to generalizuji, tak prostě za důkaz může sloužit úplně všechno. A určitě i ta čelist může být vhodným vodítkem, mohou to být i nějaké konkrétní zuby, mohou to být třeba zranění, nalezneme někde nějakou kostru, která už opravdu je v té šesté fázi, sukcesní z hlediska rozkladu, prakticky nic na tom nevidíme, ale třeba se tam nalezne nějaké zranění. Tak potom samozřejmě z hlediska té kriminalistiky je velmi podstatné snažit se dopídit třeba někoho, kdo trpěl takovým zraněním a na základě toho ho identifikovat a tam k tomu nám pak slouží lékařské, lékařské zprávy. Takže ano, může to vést k usvědčení i takováhle věc, ale vždycky musí tam být, jak si uplatně ten princip presunce neviny a materiální pravdy, to znamená, musí být jednoznačné, že to je ta daná osoba a uh, to znamená, musí být vlastně vyloučena jakákoliv jiná možnost. Hmm. Sledoval si i nějak ten ten přímo případ, protože to byl člověk, který se odseděl 18 let, i když měl alibi 12 lidí, mu potvrdil, že v tu dobu, kdy se to mělo stát, tak byl někde jinde a oni ho odsoudili co jsem teda četl, hlavně na základě otisku té čelisti a pak na vlase, který se prý údajně měl nalézt na těle té oběti. Mm -hmm. A on po 18 letech, teda byl propuštěn, dostal nějaké očkodnění přes 70 milionů, ale tomu samozřejmě nevrátí ten čas, co strávil neprávem ve vězení. To souhlasím, no tam ta očkodnění je to jako příjemná záležitost, ale asi to pak úplně nepomůže, nepomůže té osobě. Já tenhle ten konkrétně případ slyšel jsem, slyšel jsem o něm, tam je to zkrátka pochybení justice z mého pohledu, protože nemohli tam mít podle mě ucelený, řetězec z těch důkazů, který by vedl k jednoznačnému, k jednoznačnému závěru, že se pak ukázalo, že to tak není. Z hlediska těch vlasů, ano, třeba pokud nalezli uh, jeho vlasy, pokud je podrobili analýze DNA, pokud zjistili, že to skutečně byl on, je to přímý důkaz, je to důkaz, nebo respektive je to usvědčující důkaz, ale na druhou stranu musíme pořád brát v potaz, že ten vlas se tam mohl dostat i hmm. úplně, úplně jinak a někdy často mohou se i pachatelé snažit fingovat tyhle ty skutečnosti, to znamená třeba nám na, na místo činu záměr Dají otisky nějaké, nějaké jiné osoby. Jednou se to dokonce stalo v situaci, kdy uh, os, otisky, které se našly na místě činu a vědělo se, kdy to bylo spácháno, tak prokazatelně patřili někomu, kdo je ve výkonu trestu a kdo prostě v tu dobu byl hmm. ve vězení, ale někdo si dokázal obstarat jeho otisky prstů a donese na to, na to místo činu. Takže i s tímhle je potřeba, potřeba počítat. Já tam stoprocentně souhlasím s tím, že pak nějaké očkodnění úplně člověku ta léta ve vězení nevrátí. Musíme prostě vycházet z toho, že opravdu pokud nejsou ty důkazy jednoznačné, tak tu osobu nemůžeme odsoudit. Ty excesy asi můžou nastávat, ale, ale je potřeba se snažit tomu co nejvíc bránit. No. Že oni si v tu chvíli myslejí, že to je... Stoprocentní, že Oni mají prostě třeba několik důkazů a říkají si, jo, tak takhle to prostě je to jasný. Ale to není ani tak podle mě o tom, jako, no ano, myslet si, ano, tam je prostě přesně otázka, to tak, no, je, přesně, to je otázka, jako jestli to teda budeme brát spíš z toho subjektivního nebo objektivního pohledu, ale obecně prostě pokud důkazně není postaveno na jisto, že to teda daná osoba hmm. spáchala, že je vyloučena jakákoliv jiná možnost, neměla, neměla by být odsouzena. Na druhou stranu uh, netvrdím, že k tomu nejsem trošku skeptický, zejména u některých druhů trestných činů, mám občas pocit, že uh, si to nemůže tendovat někdy k tomu jako radši odsoudit a dát nižší trest, aby jako všichni byli z obliga, ale to je podle mě úplně úplně špatný způsob. No, no To určitě. No. No. To určitě. A další obor, který slouží pro identifikaci osob je entomologie, to je ten hmyz, mm -hmm. jak jsi zmiňoval. A tak pokud bys mohl říct, k čemu nám ten hmyz může pomoci, a jaký konkrétní hmyz? Mm -hmm. Uh, hmyz, ten základ, ke kterému nám může pomoci, je, že nekrobiotní hmyz, uh, hmyz žijící na mrtvolách, živící se, živící se mršinami, se nám v různých fázích rozkladu toho těla začíná vyskytovat právě na těch tělech. Respektive v každé té fázi je tam trošku, trošku jiný hmyz a nám to zejména pomáhá určit dobu stáří. Uh, dobu, hmm. dobu, stáří. dobu kdy byl spáchán ten trestný čin, to znamená, jak stará, jak stará je ta mrtvola, kdy mohlo dojít k tomu trestnému činu. Je tam potřeba počítat s mnoha proměnými, protože samozřejmě mě to, jaký hmyz se tam vyskytuje a jak rychle tam probíhá roz, nebo dochází k tomu rozkladu těla, se odvíjí od toho, jestli je teplo, jestli je zima, v jaké konkrétní, jestli to je v bytě, jestli to je venku a tak dále. Ale určitě ta entomologie je významná. Tam je totiž potřeba si uvědomit, že opravdu, jak se tam mění to druhové složení, tak my jsme schopni třeba i určit, jestli nedošlo k transportu toho mrtvého těla. Protože najednou hmm. se nám může stát, že ten kriminalistický nebo forenzní entomolog tam nalezne nějakou larvu, svlečku, nějakého hmyzu, který vůbec nežije v tom prostředí, kde jsme nalezli, nalezli to tělo. Může být jednoznačně prokázáno, že to tělo se třeba nacházelo ve vodě po nějakou dobu, to znamená, že s ním, že s ním někdo manipuloval. Rozlišuje se většinou pět nebo šest těch fází, fází rozkladu, vlastně od čerstvého těla až teda po kosterní pozůstatky, pak je nadmutné tělo, biologicky aktivní rozklad a tak dále. Není to asi úplně jako chutěvka, uh, chuťovka, když to tak řeknu, ale na druhou stranu je to velmi zajímavé a když se to týká toho druhového složení, když máme čerstvě mrtvé tělo, jsou tam úplně běžné druhy hmyzu, typu vosa, um, nebo vosy, mravenci, nějaké masařky a tak dále. Ale potom, když už se nám to začíná více rozkládat, to tělo dochází tam k tomu aktivnímu rozkladu, tak už jsou tam specifické druhy. Navíc teda oni paradoxně mají takové jako hezké názvy, jako slunilky, kmitalky, hrbilky a tak dále. Ale už to jsou jako konkrétně, konkrétně druhy hmyzu, které nám jednoznačně evokují, že to tělo tam leží nějakou dobu a že skutečně ta osoba byla mrtvá ve chvíli, kdy se tam tento hmyz, tento hmyz, dostal. Pak zejména v těch pokročilejších fázích se tam třeba dostávají brouci kožojedi, anebo pak i nějací roztoči, kteří jsou právě v tom těle. A dokonce, a to je za mě moc hezké, na kriminalistickém ústavu si chovají některé druhy těch tohoto hmyzu a vlastně zkoumají, zkoumají právě v jakých fázích se nachází na těch tělech, jak se chovají a ono nám to pak velmi, velmi pomůže, protože třeba když naleznete mrtvé tělo v bytě, tak právě podle toho, hmyzu, který na tom je, třeba jestli tam jsou larvy těch brouků, které jsem zmiňoval, tak poznáme, jak dlouho tam to tělo leží a je to pak i velmi uh, velká nápomoc pro nás, jak zjistit dobu, dobu, toho, dobu toho stáří. Dokonce kriminalistický ústav v Praze si udělal speci, nebo speciálně takovou entomologickou soupravu pro, uh, pro, odběr, pro odběr toho hmyzu. takže ta, ta kriminalistická biologie nebo entomologie v tomto směru je schopná opravdu velkých, velkých, věcí. Já mám ještě rád jeden, jeden případ, kdy vlastně se povedlo zjistit Nepravdivé svědectví rodičů dítěte, kteří tvrdili, že se jim dítě utopilo v bazénu. A bylo zjištěno, že to dítě má v sobě vlastně organismy, myslím, že to byly rozsivky, které se vyskytují ve slané vodě. A pak tady bylo zkoumáno, to není možné, protože ano, když se někdo topí, tak my poznáme, že se topil právě podle toho voda v plicích a tak dále. A tady se právě zjistilo, že tam jsou tedy ty slanovodní druhy, respektive že pouze tento, tento druh se vyskytuje ve slané vodě. No a následně se zjistilo tedy, že dotyční rodiče mají doma uh, akvárium se slanou vodou a že tam došlo k utopení toho dítěte, tedy jako násilnému. Mm -hmm. A oni tvrdili, že se, a oni tvrdili v že se utopilo v bazénu, což samozřejmě pohledu laického, teď to řeknu ošklivě, ale nebyla to špatná myšlenka, respektive prostě vymysleli si nějakou příhodu, jak by sami sebe z toho dostali, ale díky tomu zkoumání na kriminalistickém ústavu na tom odvetví biologie bylo zjištěno, že to svědectví není hmm. pravdivé. Jak jsi říkal, že nějaký ty tvorečky i chovají, čím je krmějí? Kromě je mršinami, samozřejmě ne lidskými, teda, jo, to, to, je důležité, to říci. ale to, že si u něj upávají kus kůže ne, ne, až takhle, až takhle ne, ale teda i tak, když tam jsou ty mršiny a oni mají v takové krabičce, tak když se to teda otevře, tak je to strašný, strašný smrad. A uh, horší už je za mě teda jenom smrad mrtvol. Já jsem v životě viděl pár mrtvol, někdy v pokročilejším stádiu rozkladu. Ostatně tak jsem se i ke kriminalistice teda vlastně dostal. A uh, tam opravdu by ten odér je absolutně šílený. No. Ale u těch brouků tady to není moc horší, tím, že tam jsou také mršiny. No. Probírali jsme ty otisky prstů, že nejsou dva lidé na světě, kteří by měli stejný otisk prstů. Jak je to z DNA? Z DNA je to jako velmi obdobné, tam akorát musíme počítat s odlišnostmi, které se týkají, které se týkají dvojčat. Jo, tam vlastně, když máme jednováčná dvojčata, tak je, to, tak je to jinak, ale jinak z DNA je to vlastně obdobně. Respektive ono, matematici nás vždycky opravují, že to není, takže nemůžou existovat dva lidé, kteří, zatím, ale nebyli. zatím neexistovali. Je to tam vyjádřeno nějakým, nějakou mocninou, hmm. ale když se na to podívá, řeknu člověk nikoliv čistě matematickým pohledem, tak prostě je to, je to vyloučeno. No. A jak je to u těch jednováčných dvojčat? Tam je, tam, je, tam stejná, pokud se nepletu. Tam hmm. tohle může být rizikové právě u jednovaječných dvojčat, že tam se můžeme, můžeme splést z hlediska té identifikace. Ale je to podle mě jediný případ, jinak to DNA, já to taky považuji za vysoce, vysoce spolehlivé. Navíc je to velmi jako efektivní uh, metoda účinná, hmm. jednoduchá. Používají se u nás nějaké biometrické systémy na rozpoznávání obličejů, třeba například z videa? Používá to policie? Používá to policie, respektive když se zkoumají videozáznamy, tak u nás nejčastěji ani to nedělají aspoň co vím automatizované systémy, ale ona tohle to trošku paradoxně zkoumá kriminalistická antropologie. Ty videozáznamy třeba byla, tuším někde, to nevím kde teďka přesně, ale v okolí Prahy byla vražda, která se týkala čerpadlářsky, kde byly videozáznamy. A když pak máme takovýto videozáznam, tak tam se primárně. Potom zkoumá, tedy jestli to mohla být osoba určitého věku, pohlaví. A to velmi často dělají ty antropologové, protože právě antropologové se nejčastěji dostávají do kontaktu s tím, jak vypadá lidské tělo, jak vypadá jako si snímek toho lidského těla, jak kosterně člověk stavěn a tak dále. To znamená, i když většina lidí se domnívá už podle nějakých pořadů typu sběratelé kosti, že když máme antropologa, tak většinou zkoumá kosti, ale tam toho zase tolik, ale co vím, ke zkoumání nebývá, nebo respektive třeba není tolik těch materiálů a právě oni pak zkoumají, zkoumají ty, ty videozáznamy. Na druhou stranu existují, a zejména ve světě, třeba ve Velké Británii, systémy, které jsou schopny rozpoznávat obličeje. Ostatně, kdo z nás byl ve Velké Británii, tak ví, že přijede na letiště a okamžitě všude jsou tam kamery, je skenována a tak dále. A ty jsou schopny uh, vy, zase vyhodnotit, ale říkám s určitou pravděpodobností, jestli se jedná o dotyčnou osobu nebo nikoliv. A právě z Velké Británie je známý případ, kdy tohle to uh, v zásadě fatálně pochybilo, protože usmrtili, chtěli zadržet někoho, on jim začal myslím utíkat a potom usmrtili osobu, která ale ve výsledku opravdu nebyla tím dotyčným, koho, koho hledali. Ale ty systémy to určitě existují, ale pokud se nepletu, u nás z legiska kriminalistického především se to dělá e, za pomocí toho lidského faktoru. To znamená, že to zkoumá, že to zkoumá ten antropolog. Teď by nám asi mohla poradit Čína v tomhle tom. Určitě, určitě. Tak tam <laughs> myslím, že mají mnohé metody, kterými... Větší zkušenosti a praxi. <laughs> Je to tak. Asi si necháme ještě nějaké dotazy do určitě. bonusu. Myslím si, že to hlavní jsme probrali v této hlavní Super. části. Mm -hmm. Tak děkujeme ti za tvůj čas. Ještě budeme pokračovat. A... Dobře, já moc krát děkuji za pozvání, které mě překvapilo a potěšilo. Takže moc krát děkuji. My děkujeme hm, za to. byla určitě jedna z nejzajímavějších rozhovorů. Určitě, děkuju, určitě děkuju moc. A samozřejmě děkujeme i vám, že nás pravidelně posloucháte, sledujete a Porujete. Pokud chcete ještě slyšet bonus, zavítejte na náš Patreon. Ahoj. Díky. Ahoj. Ahoj. Uh, tak už asi tuším, o co jde, Tomu, nebo respektive minimálně existuje jeden podobný americký případ, kde opravdu někdo byl odsouzen bylo za, je za vraždu, potom následně teda bylo zjištěno, že to nespáchal, a pak dokonce došlo opětovně k jeho odsouzení hmm. a zase bylo zjištěno, že to nespáchal. Jelikož jste četl mraky soudních spisů, narazil jste na nějaký, kde se úplně bizarním způsobem dostala cizí DNA nezúčastněné nevinné osoby na místo činu a zmátlo to vyšetřovatele? Za mě asi opravdu nejbizarnější, a to není úplně biologický materiál, respektive je ten dactyloskopický otisk, se to přes nějaké sklíčko právě dostalo od někoho, kdo byl ve vězení a tam to, tam to, narafičili. Ale ano, jinak se stává, že se nalezne biologický materiál osoby, která ve výsledku se ukáže, že na tom místě činu vůbec nebyla. Zajímalo by mě, jak se vybírají osoby na rekognici, když nelze brát z policejního sboru, například důchodce nebo potetovaný obličej a podobně. Oslovují se i běžní občané a používají se u nás rekognice i natura také tak často, jak vidíme v amerických seriálech. Díky za odpověď.